Zdecka. Každý čtvrtek od 8 večer pohodička u vína. Tak přátelé, jak jsme avízovali, je čtvrtek večer, máme 6 minut zpoždění, trošku technický problém na začátku. Tenhle člověk, který je po mý a teď který levý ruce, se jmenuje Vojta Lavický. Vojto, čau, pozdrav si své kamarády. Čau, pěkný ahoj. Pozdrav, pěkný ahoj. Pozdrav. Hele, o čem to dneska bude? Co mi řekni ty? Ty se ptáš? No, ty moderuješ? Já tě neznám, jako já jsem si jel okolo a na večer, když jsi se zastavil, tak jsem nepochopil toho, čem to je. Bude to o cestování určitě? Ne? A o jídle. O jídle. Jo, pozor, pozor, přátelé, pozor. O chlastu. Dvoudecka. A dneska jsme s Vojtou vybrali rulandské modré, na kterým je naše krásná etiketa, takový kočičky pokérovaný a jmenuje se to modrá. Takže to si dneska budeme dávat. Je to od vinařství Vincelek Michlovství. Vojtík si přál, aby jsme vás trošku na začátku nabudili, takže ještě než si pustíme první písničku, která bude od Metallica, tak se zeptám Vojty, Vojto, jak ty vůbec vnímáš motorkářský doupě a kde my jsme se prvně viděli? Zkus mi to připomenout. Viděli jsme se prvně tady určitě. Jak je to dlouho? Ty vado, rok? Ono to je mladý, veď? Je to loni, předloni v létě už je to vlastně. Mladý pták, nevěděl vůbec, že existujeme. No a jak jsi to vnímal, proč jsi sem přijel vlastně? To jsi nás našel nebo já jsem našel tebe, já už si nepamatuju. Hele, asi to bylo nějak vzájemný. Asi to bylo vzájemný, já jsem dlouho tady jezdil kolem Humpolce a říkal jsem si, musím se tam podívat, jako určitě. A bál se si. A trošku jsem se bál, to doupě, jako, co to asi bude. To říká každý. Ale nakonec úplná pohoda, jako, je to super. Tak a ty jsi tady nebyl sám určitě, že jo? Ty jsi přijel s nějakou partičkou cestovatelů. A vím, že jste se rozprskli potom do úpěti a tam jste každý měl nějakou přednáštičku malinkou. A vy máte takový ty komunitní keci, jako že se tam jako jeden vleze, pak si k tomu sedne pět takových muflonů a poslouchajte třeba 2 hodiny, to vydrží. No vlastně to byla přednáška Majla o Japonsku. Jo, vlastně no, Majlo. To bylo ono. Tak já už vím, jak to vzniklo. Majlo vlastně přijel první a on ten přednášel. Potom skontaktoval tebe. Takže tak. On tady byl první. On tady byl první a já jsem přijel za ním. To je přátelé týpek, který když budete mít štěstí, tak se k nám taky do tohle pořadu stane. A já si vzpomínám, Matně, jak jsme tenkrát byli na Vado, přišel takový malinký klučina, no malej, on zase tak malej není, ale říkal, jestli bys tady mohl někde opravit motorku a to bylo snad 50 stupňů na sluníčku. Ale klučina už to taky není. Už to taky není klučina. A on vlastně začal mě prosit, dal si Birela, což bylo divný, jako, to znamenalo, že ještě chce odjet. A opravoval motorku a já jsem asi 2 hodiny se vůbec nevšímal, zapomněl jsem na něj a za 2 hodiny tam jdu a vidím, on má prostě sundanou nádrž a čistil karburátory a lanovody a všechno, prostě tam dělal úplně generálku. A já říkám, hele, a co to tady máš za ten držák? A on říká, to je držák na snowboard. A já říkám, to si děláš prdel, proč máš na motorce držák na snowboard, jo? A tak jsme se vlastně navázali přes ten snowboard. A on vlastně vycítil, že by si tady mohl jako s náma dobře pokecat a my zase jsme vycítili, že by nám mohl něco zajímavého říct, jak jako ty dneska. A zůstal tady, si vzpomínám. A pak vlastně říkal, já mám ještě kamarády a přijeli jste spolu. Tak, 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 jo, my jsme potom přijeli, no. A vy jste tady dělali nějaký promo taky, že jo, jak natáčeli. To bylo na Nomády nebo ještě ne? To bylo až rok potom. To bylo až rok potom. My jsme dělali spolu takový rozhovůrek, který mám na YouTube. Asi hodinu to má prostě, nebo hodinu a půl, protože Milo taky tu pusu nezavře. To jsme zažili, to až bude v rádiu, tak to bude 5hodinovka. A bude říkat, a teď ještě bych vám chtěl říct, jo, a znáš to, slepý uličky, a k tomu se vrátíme za hodinu. A abychom se vrátili k tomu původnímu příběhu ještě, ten jsem nedokončil. On toho říká Milo, ne? Já jsem to pochopil, že jsi ještě ty nezačal vyprávět. Hele, jak dlouho jezdíš na motorce, od kdy? Od 21. A kolik ti je? Ty vado, to je možná sprostý to říkat. A proč by to bylo sprostý? Ne, to je 34 mi. 30, tak mladý pták prostě. Tak 13 let. A máš na to už? Málo. No ale já jsem viděl tuhle asi rejpnu. Tuhle jsem viděl, jak si dal inzerci na svoji knížku, k tomu se tady dostaneme a vlastně okamžitě tam přistartoval příspěvek Igora Brezovara. Jo, to bylo dobrý. A já jsem to vůbec, já jsem to v první fázi nepochopil. Kdybys neodpověděl, tak jsem si myslel, že Igor říká, co ty volečku, blbečku, leden, volekeris, takhle byl ve 3 zemích. Ne, to, já vím, že já Igora znám. Igor to tak nemyslí, že? Nemyslel, ale to bylo moc hezký, se mi líbilo, jak ten frér tě jakoby podržel. A ty, když jsi mu tam napsal, že on je tvým vzorem, od jak živá, že kvůli tomu jezdíš, tak on prostě napsal smykám, nebo něco takového, jakože prostě držím ti palce a fandím. Jo, jo, jo. Je to pravda, jako já jsem Igora sledoval, to už je hrozně dávno a vlastně ty první cesty byly víceméně po tom, co jsem zhlídl ty jeho videa, jak jel do Magadanu a Jižní Ameriku a tak dál. To měl na DVDčkách takový úplně fakt amatérský filmy, ale mělo to šťávu právě. Takže to jsem zhlídl, na to konto jsem si potom koupil toho Bavoráka.
velkýho, těžkýho a prostě jsem si říkal, s tím pojedu kolem světa, že to prostě musím, jako. No a snažil jsem se potom, jako kdyby tu knížku, jak jsi to nakousl, tak v podstatě úplně stejně, jak to Igor předal mně, tak jsem se snažil potom dál to předat i ostatním lidem. Takže fotíš? Snažím se fotit, nenatáčím nic, nedělám žádný videa, YouTube, takovýhle věci, to úplně neumím. Ale musím říct, že ty kluci, co to dělají třeba pondělí, tak to je voser, ale potom v finále je fantastický. Je to. Ale jako jet třikrát jednu scénu, ještě no. Spadnout kvůli kameře z motorky, to je jako to fakt smekám teda. Jako to. Spadnu schválně. No to tak jak, samozřejmě, že jo. Jako, no je pravda. Když se tam válí jako mrtvola. To potřebuješ nějakou akci, že? Akci, jako, že? No, hele, takže tvoje první motorka 12? Ne, první motorka byla Java 350. Já myslím cestovatelská. Cestovatelská. Pak jsem měl Japonce 600, tam jsem jel do Walesu, to jsem okufroval na háče takovýho, tak jsem měl na měsíc do Walesu, no a potom vlastně přišel ten bavorák, 11 pade. No. A tvoje první cesta úplně jakoby taková, že třeba byla na měsíc, jezdíš takovýhle štreky měsíc? No úplně ta první, no první byl nějaký Balkán na 2 týdny, pak bylo Gruzie na 3 týdny, pak byla Střední Asie na měsíc a potom až se to jako kdyby stupňovalo dál. Kolik máš zemí, víš to? Statistiku? Letej? Ty brďo. Nebo kontinenty? No kontinenty vlastně Evropa, Asie, Jižní Amerika. V zemích to bude něco kolem 30. Jo. Ne, prdla, i zvíc. Já s Evropou, s Evropou to bude asi kolem 50, ale to jsou takový země, kam se podíváš na pár dnů. Jako Maďarsko zhruba. No, Maďarsko je úplně zbytečná země. Jako kukuřice. No a dostávají tam pokuty, že jo? No všichni dostáváme pokuty za jízdu mezi kukuřicí ještě. No jasně. To je hrozný. Tam je místo kukuřice radar a hned to koupíš. Hele, chutná ti? Chutná moc, právě proto ho pořád piju a budu potřebovat dolít. Nebo já ti pak doleju, až bude písnička, jsme ve 2 dece. Přátelé, když si pustíme písničku, kterou si přál pro vás tady, váš nový dnešní průvodce, bych řekl Jižní Amerikou, hlavně se budeme bavit. Může být. Vojta Lavický. Tak bych vás chtěl upozornit na jednu věc. Pokud chcete posílat vaše dotazy, tak i přesto, že víme, že to sledujete na několika stránkách, kde to crosspotujeme, to znamená sdílíme živý video, tak neznamená, že vidíme vaše dotazy. Takže vám nabídnu, posílejte dotazy buď na SMS-ku mýho telefonu, který je přede mnou a číslo je, já ho řeknu pomalu, abyste se mohli poznačit, 602-316-878, zopakuji 602-316-878, a nebo se přímo přihlašte na naše facebookové stránky Bikers Radio Doupě, jiný neexistujou, a tam vlastně si spustíte toto živý vysílání znovu a můžete posílat pozdravy formou Messengeru vpravo. Výjíždějí nám tady, já tady mám obrazovku, proto zvedám hlavu a vidíme. Už nás sleduje pěkná řádka lidí, doufám, že nás i ta samá řádka lidí poslouchá na našem rádiu. A ještě než si pustíme písničku, tak vás chci upozornit na jednu zásadní věc, která se nám stala včera. My přestože máme autorský práva na jedno odvysílání s písničkama, tak včera kluci v Pákistánu, který vlastně ovládají pravděpodobně Facebook, nás asi po hodině a půl vypnuli, takže se nám objevilo na obrazovce spoustu smutných jako smajlíků, že už nás nevidějí. Pro tento případ se nemusíte bát, protože vysílání v tu chvíli pokračuje, kdyby se to stalo dneska na rádiu, takže buď to na vaší aplikaci na Google Play nebo App Store si stáhněte Bikers Radio Doupě a případně si rychle namačkejte www.play.cz a zase Bikers Radio Doupě. A nebo se nemusíte vůbec stresovat a běžte spát a tento pořad najdete nahraný s vystřihanou muzikou na našem YouTubeovém kanálu opět Bikers Radio Doupě. Ale dost kecání a odpálíme tam první přání tady Vojty a je to ta Metallica slíbená. Tak přátelé, posloucháte pořad Voudecka, to jste jistě poznali, když si tady ťukáme s červeným, pijeme výborný víno od Vince Lechmichlovský. A já jsem dneska dal tu možnost, abyste posílali SMSky, zopakuju ještě jednou to číslo, kam můžete psát vaše dotazy. 602-316-878. Máme tady dotaz, který zodpovím za chvilinku, protože Borec nám nenapsal, kdo to je, takže škoda, že to nevíme, ale Saša, který už dneska v 10.54 poslal první dotaz, píše: Vojto, můžeš taky něco říct o svých výpravách, které si vedl, a něco o lidech, s kterým jsi jel. Díky moc, Saša. Je to tvoje. Tak, byli jsme komerčně 2x v Jižní Americe. Poprvé to byla poušť Atacama, podruhé to byla Patagonie. A obě dvě ty výpravy byly unikátní svýho druhu tím, že jsme jeli vlastně na svých vlastních motorkách. Jo, většinou ty cestovky si tam půjčujou nějaký 250 a tak dál. My jsme zorganizovali převoz
přes oceán v kontejneru a jezdili jsme měsíc na svých vlastních motorkách, což bylo pro ty lidi úplně super. A chtěl bych to tak dělat vlastně i do budoucna, až tady ten covid trošičku ustoupí, no. Počkej, co to je covid? Já vůbec nechápu, o čem mluvíš. Takovej nějaký ten upíři. Jo, ne. Ne, ty máš jiný tričko. Dobrý, promiň, jsem ti skočil do řeči, povídám. Ne, v pohodě. Co ještě chceme říct o těch lidech, jsem tam ptal? Se ptal, jak byl ten dotaz? Jestli tam asi někdo nevysíral na té výpravě, mám takový pocit, že se chtěl zeptat. Ne, nikdo nevysírá, ne, nevysíra. Úplně v pohodě. Je strašně zajímavý, jaká skladba lidí jezdí, jako jo, že to nejsou prostě, řeknu, 50-letní milionáři, ale řeknu řezník, zvukař, rentiér, důchodce, OSVČ a tak dále. Jako, mně to přijde hrozně zajímavý, že je to takový hrozně různorodý tady tyhle ty skupinky. Tak a mám tady nepříjemnou zprávu, já to vidím nahoře na obrazovce, takže opravdu tohle už musíme řešit nějak natvrdo, protože jsme opět byli vypnutí, tak to já už tomu nerozumím, jako za co platíme licenci. Takže pokračujeme v tom pořadu, poprosím všechny, kdo se rozloučili s námi obrazem, aby se rychle přepli na rádio, kde ten pořad dojedeme a my ho natočíme dál a opravdu budeme řešit. Je to smutný příběh. Konkrétně, když je tady Vojta vedle mě, takže, ale nebojte se, na YouTube kanálu to pojede dál. Takže Vojtíku, první cesta byla komerční a druhá byla taky komerční. A řekl jsi, že tam byli lidi, kteří nevysírali a nebyli to boháči. Byli to normálně lidi, kteří se na to ušetřili a chovali se slušně, jo? No vlastně. A kolik jste ujeli? Při té první jsme ujeli nějakých, ježišmane, 6000 kilometrů a při té druhé jsme ujeli kolem 10 000. Ono je to hrozný číslo. Ale bohužel to tak bylo, no, bylo to tak naplánovaný. A dalo se to ujet, byly tam dlouhý přejezdy, ta Jižní Amerika je tak strašně veliká, že prostě abys něco viděl na těch určitých částech, a my jsme se potřebovali dostat až úplně na ten samý jih, tak ty kilometry prostě musíš najet tím, že třeba 700 kilometrů za den je přejezd a nic nevidíš. Že ono to potom skáče hrozně rychle. No a stalo se vám třeba v průběhu toho výletu, který byl několik dní, nějaký fatální průser? Ať už technický, který jste nemohli vyřešit a čekali jste dlouho, nebo nějaká bouračka, nebo něco? Ale vždycky se něco stane, bohužel, a otázka potom, jak to vyřešit. Jo? Někdy se lže technika, někdy se lže zdraví. Při té první výpravě tak se lhala technika u jedné motorky, podařilo se to úplně perfektně hroznou náhodou opravit, přímo u dealera BMW, který měl ty příslušné součástky skladem. Jak byl daleko ten dealer třeba konkrétně od tam místa, co jste vám dostali? To bylo možná nějakých 200 kilometrů třeba. To není zase taková dálka, že jo? Není to zase taková dálka, ta motorka jela, ale chcípala třeba, jo, ale nemohla pokračovat normálně v jízdě. Jo, a tyhle ty motorky tam úplně zrovna v Argentině třeba nejezdí. Jo, to byl 8 kilo bavorák. A takže o to větší halus, opravdu halus bylo to, že člověk řekl, jasně, je to tohle a tohle. A my to tady máme, my vám to přehodíme a za hodinu odjíždíte ještě s vyčištěnou mytou motorkou, jako jo, perfektní úplně. No, loni vlastně v té Patagonii, tam se staly dvě takový fatální prostě pro ty lidi nehody, bohužel, kdy, nechci říct, podcenili ten terén, možná ano, vlastně proběhly tam nějaký zlomeniny, dvou lidí dva dny po sobě, no, bohužel prostě tohle se stalo. Ale zase jsme to nějakým způsobem jako kdyby vyřešili, no. No a sanitka byla někdy? Byla nemocnice, byl rentgen, potom transport domů, to jsme všechno jako kdyby zorganizovali, i transport motorky a tak dál. Ale to musí tu výpravu trošku zaseknout, protože je nějaký plán a najednou máme nemocnici, najednou máme stěhování motorky a jak se to pak dohání, nebo se změní úplně trasa? To je otázka přímo jako kdyby na tu danou situaci. Pokud seš dva dny někde zaseknutý, tak to ten plán změní úplně kompletně. Pokud je to třeba půl den, tak ten se dá vždycky nějak nahnat postupně, ne třeba za jeden den, protože to je nesmysl. Ale dá se to v průběhu toho vždycky nějak nahnat a vždycky se to dá operativně řešit. Super, hele, dáme džinglíka zase na dvoudecku, dáme písničku a pak budeme řešit s Ivánkem, jestli se nedá ten pořad nějak jako zachránit třeba novým vstupem a že bychom jenom povídali. Já jdu na to. OK. Dvoudecka Bikers Rádia Doupě. Novinky a tipy až do dna. Dvoudecka. Každý čtvrtek od 8 večer pohodička u vína. Pan David takhle se zhvízdá, to teda nevím. Je 11:30 a všichni jsou tady na motiku a nemá kdo to pustit. Dvoudecka.
novinky a tipy až do dna. Tak přátelé, jste famozní, interakce je fantastická věc, protože nám hodně lidí píše, že nás vidíte, tak to máme radost. A režisér našeho pořadu Ivan Jelínek, který opravdu maká na 100% a byl z toho trošku vyplašený, co se děje, mi před chvilkou tady na třetí obrazovku, kterou nevidíte, poslal krásnou zprávu. Protože Vojta Lavický je velmi slavný v Jižní Americe. A velmi slavný. A teď tady přišla zpráva, tak hele, v klidu, zablokovali je to jen v těchto zemích. Kanada, Guam, Northern Mariana, Island, Puerto Rico a United States of America. Vojto, ty jsi prostě borec, jako. Ale já musím pozdravit své fanoušky na Guamu, jako já si myslím, že budou velice smutní. No ne, teď smutní, už je nepozdravíš, ne, protože nepozdravím. Jim to vyplně, ale jestli poslouchají rádio. Potom puste si to na YouTube, prosím. Dej jim jako anglický pozdrav, že zdraví všechny posluchače. Hello, hello my fellow travelers to Guam, sorry. A můžeš i do Kanady, jako. A Kanaďani mají to. Hele, přátelé, pište Vojtovi dotazy, psal tady Kuky, což je prý taky velký zvíře. Kuky, Vojta tě zdraví, měl z toho obrovskou radost, když jsem mu přečet SMSku. Píše, čau Vojto, těším se na knížku, tak dej vědět, o knížce se samozřejmě dneska bavit budeme. A Kuky, určitě po pořadu řeknu Vojtovi, ať mi na tebe dá kontakt, protože říkal, že bys tady tohle místo měl taky vyprdět a vypít si s námi nějakou dvoudecku, anebo jít do pořadu Vysavač, takže zdravíme Kukyho. Tak, jedeme dál, Hrvojto, bavili jsme se o komerční věci, já si pamatuju, mám tady nějakou sestřihávačku a to bylo z nějakého pořadu, který dělá podcastovi a teď jak se ty pořady jmenují, vy jste tam byli pozvaný taky Geneze? Geneze, jo, ano. Ryšavý, Vítě Ryšavý, jo. Ano. A ten se tě tam ptal a ty jsi tam řekl, my z toho máme jako ukázku vystřiženou, že jste někde přijeli k nějakému místu a potkali jste nějaký dva důchodce a oni vám řekli fantastický tip na nějaký vodopády, řekni tady ten příběh. Tyjo, důchodci a fantastický trip. No neříkej, že to nevíš, máš to v podcastu, já to mám všechno neposlouchaný. Těch důchodců potkali víc? Hele, tak tě nebudu terorizovat a podívej se na naše kouzelní zařízení. Kaž, a teď uvidíš něco a řekni nám, kde to je a proč jsi tam vyfotil, koukej. Jo, jasně. Hele, tohle, dokonce to mám jako profilovou fotku na Facebooku. Tak jsme dobrý, veď. Ano, to je v Argentině, těsně před hranicí s Chile. Tam jsou takový velký solný pláně a zrovna tam jsme viděli tady tenhle ten krásný ukazatel a přišlo mě to úplně super se u toho vyfotit, jo, protože přesně to ukazovalo, to žlutý dole, ten New York ukazoval náš cíl, kam jsme původně chtěli dojet. Jo, Vojto, a už... když nám jde to video a vyplý to Ameriku, dáme si na ty Čechy. Na ten Guam. Na ty kluky. No. Hele, dobrý, takže jsi nám vysvětlil tuhle tu fotečku, já dám živej vstup, ať viděj lidi, jak si tady pěkně užíváme. Musíš říct, že to si nemůžu dovolit v tom. V Nanově, smíraně znovu tam si víno nedáš. Tak? Možná tak sama doma, jako jo. No, tak dobře. Hele, poslouchej, Lukáš Ulbra. Nazdar chlapáci, mám dotaz na Vojtu. A to zda mu na cestách šlo někdy o život a to omezení počtu písmen je na prdlačku. Omezení počtu písmen? Už tomu rozumím. Když se nastavuje na živém vysílání omezení zprávy, tak je tam 100 znaků. Dobře, tak příště přidáme. Ono potíž se potom stává, že nám blázni píšou jako romány a dávají nám tam ve Wordu jako své příběhy, tak jsme to omezili. Takže to je možná ten důvod, co tady píše Lukáš Ulbra, ale řekni mu, jestli ti šlo někdy o život. Jako na těch ale vyloženě cestách. Ne. Vyloženě mě nikdy o život nešlo, zas tak jako svět není až tak nebezpečný místo, bych řekl, nebo jsme asi se tomu nějak vyhýbali. A možná můžu dát nějakou historku, že nás v Turecku chtěli okrást pasáčci ovcí, Ježiš, nebo pasáčci kráv. Nebylo tak 15 roků, no 12 až 15 roků, ale měli takový ty obrovský čokly, že jo. A ty pastevecký a takový hole a tak dále. A oni se nám pokoušeli ukrást něco z motorek, když jsme spali ráno. A Mirka si toho nějak všimla, že prostě tam něco zazvonilo, tak vykoukla ze stanu a začala na ně řvát, že ty vole, zmizte je česky, ne? Ta borci utekli. No, říkám, ty vole, no, tak co budeme teďka dělat, že? Tam máme pasáčky, čokly, spíme, tyjo, pod Araratem někde. A no, borci se začali vracet, začali žebrat prostě cigára, dejte nám něco, že? A v pohodě. Takže jsme měli docela jako strach a ne ani jako z těch borců, ale spíš z těch psů, no. Jakože to jsou prostě zabijáci, že? Obrovský čoklové. No, takže jsme to pobalili rychle během asi 10 minut, což byl náš rekord, co myslím, na zbalení stanu a všech věcí. No a borci furt tak chodili střídavě tam a zpátky a to byla taková nejhorší jako situace. Pak nás prohnali ti psi ještě po louce,
když jsme se jim snažili ujet, ty vole, už normálně se mě motá jazyk z toho vína. No to je v pořádku. Takže ho potřebuju víc trochu. Rozvážíš. No. Včera tady byl Marona Daniels, nevím, jestli jsi sledoval náš pořad, ten zase říkal, že nejšílenější zážitek byl v nějaký islámský zemi, kde prostě jeli okolo hřbitova a jeho nenapadlo nic blbějšího, že než se na ten hřbitov ze svojí přítelkyní, která má 183 cm, je to hezká blondýna, budou podívat a tam mají zákaz ženy vstupu na... A tam to vypadalo velmi, velmi jako na nože, jako tam na ně vyběh frajer jako, a jako oni se fakt báli, myslím, bylo, že jim i dají děti a tak třeba oklepal pes, slyšeli jste jako diváci a posluchači, to je klasika. Hele, koukneme zase ještě na nějaký příběhy. David Monty Zedník, taky mám obraz v pohodě, pokec fajn, Vojta Pohodář, už se těším na jeho knihu. Tu knihu necháme nakonec, já bych to nechal jako zlatý bonus. Já tady vyndám takovou 13. komnatu tvojí, přestože tady vedle, ať už byste to viděli, sedí tvoje současná krásná přítelkyně s mojí současnou krásnou přítelkyní a koukají na nás a fandí nám. Chytrou, tak ještě tak já tady mám jednu fotku, kde jsi úplně s jinou přítelkyní, hele. A já si pamatuju, jak jsi mi vyprávěl, že tohle jsi udělal prostě jako famózní věc, že jsi vzal holku jako na takovou šílenou cestu a já jsem se tě potom zeptal, jestli po té cestě, po tom návratu ještě s tou holčinou seš a ty jsi říkal, no bohužel už ne, ale nechceš o tom popovídat trošinku, jako jestli je dobrý vůbec někoho takhle brát na takovou cestu a ještě jako ve chvíli, kdy vůbec neznáš, vy jste byli úplně nějak čerstvě spolu, viď? No čerstvě ne, byli jsme spolu roka půl zhruba, než jsme vyrazili na tu cestu. Jak se jmenovali se hezky na nás z té obrazovky? Mirka se jmenuje pořád. Tak jí pozdravím, ahoj Mirko, jestli se Mirko. Čau. Tak a teď se rozpovídej. No, co bys chtěl slyšet? No, tak no, hele, já si koupil si motorku třeba? Ne, vůbec, ne. Měla svoji ona motorku. Ona jezdila, vy jste se potkali jako motorkáři někde. No, na srazu. Ona vlastně tě viděla a říkala, toho musím mít jako prostě. Možná to tak bylo. A ty řekl, já ji musím mít sebou. Já jsem tak jako romanticky představil, že se to řekla možná jako. Jo. Hele, já tím se tím nalevo, ty vyprávím, jo. Abys mi tady neuschnul. No, hele, já si zatím pořád stojím, že je to dobrý nápad na takovouhle cestu se vydat jako kdyby s ženskou. Akorát si musíš zvolit tu správnou prostě. Já jsem si v tu chvíli myslel, že jsem si tu správnou ženskou zvolil. A až vlastně po cestě se ukázalo, že to možná nebude ono. A nakonec se ukázalo, že to ono nebylo. Ale... Nesměj se. Směje se na mě tvoje krásná přítelkyně. A chytrá. Oni se smějou obě. Ale to nepatří do pořadu, jedeme dál. Ne, jako říkám, já si zatím pořád jako kdyby stojím. A že je to dobrý. A samozřejmě s chlapem si užiješ víc srandy prostě a je to takový jako drsnější třeba, ale ta ženská ti pořád otevírá jsme dobrý, to. Hej, to jsme dobrý, hele. Co to je? Tam je napsáno Vojtěch Levický motorkář, dobrodruha cestovatel. Počkej, ale objeví se to až za 17 vteřin. Nahoře, ale tam už to teď vidíš. Jo, dobrý, já jsem tak chtěl udělat takové. Aha, v pohodě. Dobré. Kde jsem to byl? No říkal, že je dobrý vzít sebou ženskou, ale že se ukázalo až na konci, že to nebylo dobrý. No jasně, no, tak to se ukázalo až na konci, že jo. No a teď jak jste to vytrpěli, jak jste byli dlouho? No, byli jsme bez 4 měsíců skoro 2 roky, no. 20 měsíců. Ty bláho, tak ale to povídej, jako to nikdo neví. To nikdo neví. Já si myslel, že jsi byl asi na týden, jako. Vy jsi cestoval skoro 2 roky jako se ženskou a kde? No. Kde? Povídej. No, byla to v podstatě cesta na východ z Evropy, přes Turecko, Irán do střední Asie, pak Mongolsko a skončili jsme vlastně v Japonsku a Thajsku. Jo, to už bylo bez motorek. No a skončili jste pak úplně, jak jsi teď říkal. No to až potom. To až potom. A teď mi řekni, protože jsem hnidopich, kolik taková sranda stojí a jak to uděláš, že nemusíš do práce? Když přece někde ty lové musíš brát, ne? Hele, prodáš víceméně všechno, co máš, no. Tak to bylo, jako tak to bylo náš... Co jsi prodal? Já jsem prodal třeba byt. A za ten byt si jel jako na 2 roky do ciziny, jo? No. A neměl jsi strach? Nebo to bylo jako mladická nerozvážnost? Asi to byla mladická nerozvážnost dneska, no. Dneska bych to asi udělal úplně jinak. Jak bys to udělal dneska? Tohle to je takový co by kdyby, to ale vlastně. Když to řeknu, kdybych to neudělal před těma 4 rokama tak vlastně, nikde nebyl. Takhle, tak bych zůstal v práci, no a možná bych nikde nebyl, jako jo. A my jsme se vrátili, tak jsem zjistil, že tu pobočku, kde jsem pracoval, tak rozpustili, kluci dostali zlatý padák. Tenkrát jsem chtěl kupovat v Praze byt, který stál 3 miliony, dneska by stál 5,5 nebo 6. Jo, novostavba, krásnej, tohlensto. Takže dneska bych měl peníze za zlatý padák, prodal bych byt, vydělal bych na něm 3 miliony a za to bych potom třeba jel kolem světa. Dobře, ale neměl bys si zážitky? Neměl bych zážitky, neměl bych tady prostě novou přítelkyni, neměl bych prostě spoustu věcí, takže... Neměl bys ani mě? A jako ještě... kamaráda? No ano, ano. Protože bys se třeba nepřijel nikdy. Pořád bych jezdil okolo a bal bych se... A neměl bys ani vlastičku tam?
A neměl bys ani řízek by si neměl dneska a bramborovou kaši. A za ten řízek a za vlastičku jsem ozvlášť jako kdyby rád. Víš co, jako diváci to nevidí, mě to strašně jako baví, jak ta vlastička pořád mě z té dálky jako posunkovou řečí říká, co mám udělat. Když říkám, když hodně piju, tak jako přestaň chlastat, že jo. Když říkám něco blbýho, tak je to nuda, prostě to je nuda. A teď, když jsem začal chválit, jakože ona je hezká, tak já jsem taky hezká. A když si řekl, jakože bys neměl mě ani vlastičku, tak ukázala takhle. Takhle a takhle. To znamená, že okamžitě chtěla, aby jako všichni dneska věděli, kdo nás sledujou, že když jste přijeli, to bývá tady dobrým zvykem, protože u nás je to tady takový jakoby rodinný, tak každý host dostane najíst, napít a má možnost se tady vyspat. Tak aby jako jsme o to nepřišli, tak teď vlastička ukazoval jako ty vole, ukaž ten řízek a tu kaši, ne. A když jsem to řekl, tak ty jsi na to zareagoval a ona úplně jo. A už to jede tam za mnou. Vlastička je totiž taková loutkařka trošku, ona tahá za provázky. No. Ona nás má na dálku vyvládání. Ona teď jako, my jsme měli včera Itálii, víš co to je Itálie? Když ti tvoje přítelkyně vytkne, a už ukazuje zase, že ne. A předevčírem tady to bylo. A když ti tvoje přítelkyně ukazuje, že děláš úplný hovno. A hovno se dělá, víš, jak se dělá hovno? Sedíš od rána do večera u počítače a posíláš svým kamarádům z Facebooku zprávu, prosím vás, stáhněte si aplikaci Bajtos Rádio Doupě, abyste věděli, že toto rádio existuje a ona mezi tím mé okna. Ale neuvědomuje si vůbec jednu zásadní věc, že to rádio, a už ukazuje, končíme, že to rádio v podstatě jsme udělali proto, aby jsme byli jako dobrý, aby jsme potěšili ty motorkáře, aby jsme zase plně něco udělali. Zveme takový fréry, jako seš ty. Dneska je doba geniální, protože dneska někomu napíšeš, hele kámo, nepřijel bys, a on ti napíše, jasně, jako určitě, kdy, co nejdřív, jako, no protože všichni sedí doma na prdeli, tak by něco dělali a neměli by čas a říkali by to, a nemám čas. Tak se podívej na plejádu našich hostů. Mimochodem příští týden tady máme Davida Matásko. Davide, jestli se díváš, tak jako už se moc těšíme, protože David mi napsal, že oslavíme jeho narozeniny a to bude monstrozní. To možná přijdu taky. Tak přijď možná taky. Ty jsi říkal dokonce, že ti lajkuje příspěvky. No jasně. No tak jasně. Přijď. Ty brďo. No tak dáme dvojku. David Matásek, Vojtěch Hlavický, ale repete. Trojku, ne? Hele, kecáme, vyzkoušíme, co kluci na Guantanámě, pak tady máme nějaký pozdrav. Uvidíme si, nás třeba nevypnou teď na Slovensku po tyhle písnice, jo? Dáme něco... Divoký východ. Divoký východ. Dáme si to, co jsi vybral. Ty nechceš si to okomentovat? Já bych se zlomil jazyk na tom. Takže další písnička se jmenuje Five Finger Death Punch, Wash It All Away. Pojďme. Pow! Salut, c'est motorkářské doupě pour les bikers? Držu bo a pojď a nezdržuj to. A kvá? Kvákej si, kde chceš. Tak přátelé, vedle mě sedí Vojtěch Hlavický, má fantastickou sledovanost, tady se dívám nahoru a mám tady krásnou zprávu, jak jsme říkali, hlavně aby nás po téhle písnice neodřízli na Slovensku, tak tady Ivan Jelínek píše Slovensko zatím běží, to je náš technický ředitel. A hned pod tím píše, když chlastáš červený, tak nejsou medvědi. Pokud nevíte, co jsou to medvědi probíhají ve chvíli, kdy já tady mám strašně moc práce a zapomenu stišit muziku, která je tady nad náma od poslechy, protože chceme něco slyšet, děvčata taky chtějí poslouchat. A já to zapomenu a zapnu mikrofony, tak se ozve strašná prda v těch sluchátkách. Tomu říká Ivánek medvědi a musí to pak vystřihat. Vojto, cesta s holčinou 2 roky skoro po světě. Byly hádky? Vlastně. A na jaký téma? Jako, že jsi debil, že jsi tam vzal, že nemá šminky, nebo že nemá koupelnu, nebo jak to bylo? Ale to byly takové maličkosti, co zrovna prostě třeba jako vyvstanou, že jo? Tyva, ty kouříš, když jdeme spát, prostě mě to strašně sere a tak dál. Takže tam ty jsi potřeba odrelaxovat třeba. No, tak třeba, ona to nepochopila. Třeba. Ona to nepochopila. byl tam moment, kdy ses o ní bál? Víš, protože ženská v cizích zemích, že jo. Oni někteří ty borci jako si myslí, že je jich, když tam přijedeš, to známe, že jo. Tohle bylo zrovna třeba v pohodě. Tohle bylo v pohodě, i když třeba v Jižní Americe, jako jo, někdo se začal s náma bavit nebo tak. Ale já tím, že jsem měl druhý, měl jsem ji před sebou, tak kolikrát jsem viděl nějaký jako prekérní dopravní situace, které nastaly. A to jsem třeba měl strach, jako jo, protože co budeš dělat, když se ti tam někdo jako tobě blízký rozseká, jako A kdo jezdí první, ty nebo ona? No ona právě, abych já ji viděl, že? Jasně. A věděla, kam jede, používal jsi navigaci, nebo jak jste jezdil? No, jsme měli interkom. Já vím, ale jako sedli jste si večír,
jedeme tamhle, jo, a jo. Pak už... Hele, třeba celá ta asijská část byla naplánovaná kvůli vízum, jo, protože tam musí navazovat 14 dní prostě průjezdy, takže tam to muselo být prostě nalajnovaný, sice tam byly nějaký odbočky prostě sem tam, když nám někdo poradil, hele, tam je to hezký, tam jeďte, nebo tady se zdržte a tak dál, ale celou Jižní Ameriku jsme nechali úplně prostě bez plánu, jo, věděli jsme, že pojedeme potom západním pobřeží, že pojedeme dolů a nahoru, a až kam až to půjde, a po cestě, že budeme vždycky prostě sledovat Facebook, na internetech prostě, nebo na Google mapách nějaký zajímavý místa. Mm-hmm. Jo? Takže to jsme plánovali vždycky třeba týden maximálně dopředu, nebo 3-4 dny prostě, co zrovna. Jo? Takový příklad, viděl jsem na plakátu v hotelu prostě krásných asi 8 míst, říkám, ty vado. Tam 8 ženských. No, je tam jedu, jako prostě. No, takže jsem si to vygooglil, zjistil jsem, že to tady prostě 100 kilometrů od nás a byla z toho krásná zajížďka na 14 dní v Peru prostě do džungle, jo. A takhle jsme prostě plánovali maximálně ten týden dopředu, vždycky. Ale já tě do toho vstoupím, budem samozřejmě no. pokračovat, teda mám rád, když lidi s náma komunikujou. Mám tady pozdrav od Jardy a Jiřiny, píše, nazdar borci, jste borci teda. Takhle jsme se už dlouho nezasmáli, zdravíme. Jo, obraz a zvuk je v pohodě. Michal Dream, možná, že to je ten, co jsem se s ním počkej, dneska... Počkej, tak to musím pozdravit. Jardu a Jiřinku. Jardo. Ahoj, Jardo a Jiřinko, tady. Zdravíme, ahoj. Čau. Sledujte nás. Je, Ježíš, tohle to nepatří do našeho je. Pořadu, tak jo, to peklo, to sem nepatří. No, já nechcem. Tak, Michal Dream, zdar chlapci, moc rád vás vidím. Švýcarsko taky běží, Vojta krásný účes a pozdrav i holkám, děvčata, zdraví vás. Ahoj, ahoj. Michal Dream, tak, Ježíš, ještě jedna, podívej. Tak, Vojtíku, bavili jsme se o tom, že to cestování tam proběhlo s tou holčinou, teď jsme se bavili o čem, já jsem se trošku do toho zamotal, jak jsem tady četl příběh. Plánování trasy, tak, GPS, mapy. Podle čeho? Tak. Hele, měl jsem s sebou GPSku starou od Garmina, a to jsem používal jako na takový to běžný, prostě po městě třeba navigování. A vždycky konzultace s papírovou mapou, protože to je pro mě jistota, miluju papírové mapy. A potom aplikace třeba v telefonu, nejznámější taková, nebo kterou já jsem nejvíc používal, je iOverlander. Jenže potřebuješ data. Potřebuješ data a ty jsme neměli. A potom ten Garmin chápu a chápu tu papírovou mapu. Jo. Já úplně nenávidím takový ty mapy, ty, jak se takhle otváří, kroužkový vazby, protože se ztratím. Já potřebuju takovou tu přesně, obrovskou, velkou. Hodit to na tu nádrž jo. a natočit to podle sluníčka takhle doprava s tou motorkou a teď jsme tady. A potřebuju tam a opravdu jsem takhle projel Kán a vyjel jsem do Saint-Tropez a vůbec není problém to město projet, protože jsem si dal ten směr, říkám, musím jet takhle. A ale to je strašně dobrý, protože když jsme jeli tu Jižní Amerikou na sever, tak to máš zorientovaný na té mapě a jedeš. Ale když jedeš dolů, tak většinou levá, pravá potom hapruje. Ale to, ten iOverlander běží i offline, je to celosvětová databáze prádelen, benzínek, obchodů, ubytování, hezkých míst, míst na přenocování prostě a ty si stáhneš tu celou databázi, která třeba je aktualizovaná v pondělí a pak tam někdo celý týden prostě něco přidává, ale to už je ti jedno a podle toho můžeš jet, je to, vidíš to na mapách a jedeš prostě no. Ale určitě by smraky lidí zajímalo, kolik taková prdel stojí, tě. Ty dva roky třeba. A jako já osobně, kdybych takovouhle cestu jel, nevím, jestli bych to dělal s holčinou. Tak já jsem zase takový člověk, který by jako samozřejmě chtěl mít nějakou rezervu a nepřijet domů s holou prdelí. Aha. A asi bych zastavil a někde bych si třeba i přivěděl. Nedělal si něco podobného? Ne, to já jsem nechtěl. Nechtěl jsem. Ne, já jsem chtěl prostě jet a užívat si. Prostě byl jsem nějaký vyhořený z IT, kde jsem dělal 7 let a prostě chtěl jsem jet. Takhle to směřovalo, takhle byly ty klapky. Takže prachy byly a prachy byly, utratím je, chvíli. Je mi to jedno. Jo, přesně tak. Víme, kolik to bylo prachů? Hele, dali jsme si limit na začátku, že to bude 1000 korun osoba den. To je bláho. Což máš 30 tisíc na osobu za měsíc. Mm-hmm. To je v podstatě to, co ty tady vyděláš a utratíš, ale chodíš prostě polovinu času do práce a polovinu spíš, nebo třetinu a třetinu spíš. Jo. Takhle jsi na cestě. Takže já vždycky říkám, že to cestování není až tak drahý, protože třeba po Asii vlastně až do Vladivostoku jsme se drželi na nějakých 400 jako kompletní náklady na té cestě, to znamená benzín, ubytování, jídlo, suvenýry, prostě trajekty, přejezdy, já nevím co, vstupy do národních parků, 400 na den, jo, spíš ve stanu teda, ne spíš v hotelu, jsou nějaký prostě, řekněme, hladiny toho komfortu a podle toho utratíš ty peníze, jo, takže když fakt spíš ve stanu, vaříš si denně rýži s tuňákem, protože to všude koupíš, jo, prostě stravuješ se z nějakých místních jako kdyby zdrojů, tak se dá prostě opravdu 400 na den klidně i s tím benzínem v té Asii utratit.
No. Tak a tady přichází otázka zase od starého hnidopicha mě. Jak to děláš s prachama? Vezeš kartu nebo vezeš hotovost někde schovanou na motorce? To je dobrá otázka. A já to píšu i v té knížce jako tip. A je dobrý vést několik karet. A protože v každé zemi ti nemusí akceptovat vízu. V některé zemi ti nemusí akceptovat Mastercard nebo že je třetí, jak se jmenuje, to je jedno. A takže je dobrý mít víc karet, kreditních třeba. Ty si musíš založit dřív, než dáš výpověď z práce, protože kontrolujou jako kdyby platby příchozí na účet. Jo, to je taky takový, my jsme o to žádali až potom, byl s tím trošku problém. A doporučuji mít jeden účet, kde máš hotovost, ale od něj nemít kartu. A vždycky si přeposílat na další účet, jasně, prostě třeba 5-10 tisíc korun. Limity. Aby ti, protože se to stane dřív nebo později třeba, že ti někdo tu kartu může ukrást nebo prostě skopírovat nebo cokoliv. Takže ten základ bez karty a potom si posílat jako na týden třeba, řekneš to přeženu, jo, a má mít kontrolu. Vyjíždějí tam lístečky v cizině, předpokladám. Taky můžeš se podívat na zůstatek, blablabla, asi že ses nedíval vzdáleně na nějakou banku. A díval jsem se, když byla Wi-Fina, tak prostě máš bankovní svůj z telefonu. Další téma, Wi-Fina. V těle všude, zemí. Všude. Opravdu všude. Data všech, taky všude. My jsme data nekupovali, protože opravdu jsme jednou, dvakrát prostě do týdne jeli do toho hotelu, kor v té Asii třeba, jo, jsme hodně stanovali, ale jednou za 2-3 dny prostě jedeš do hotelu, osprchuješ se a tam ta Wi-Fi vždycky je na pumpách, v restauracích. Vždycky tam ta Wi-Fi je. Hele, já udělám takový promo, protože ať se lidi ptají, ať máš na co odpovídat. Ale ještě počkej, ještě tu hotovost. Vezli jsme si každej zhruba nějakých 500 až 1000 dolarů, jako kdyby na těch motorkách nějak poskovávaný, různě v kapsách, jasně, různě po motorce, různě zalepený prostě na dně kufru pod páskou, pod taškama, jo, aby zase, když někdo ukradne zavazadlo jedno, tak ať nepřijdeš o cokoliv. Hodněkrát se nám stalo, že jsme nedokázali vybrat ty peníze někde, protože prostě nebyly bankomaty, nebo mě prostě odmítl ten bankomat tři karty, nebo i v bance prostě tři karty, prostě nemáte jinou, pane, říkám, ty vole, mám tři karty, jako co chceš víc, jako prostě, jo. No, mám se třeba Mariášky. Jo, takhle, aha, to já vozím, přesně. To já vozím vždycky, jako. Že trumf. No, kulový eso. Jo, jackpot, vole. Kulový eso a on odevřel trezor, říká, je to vaše. To tady ještě nikdo neukázal. Vem si, co chceš. Je to tvoje tady. Tak. Takže peníze poschovávaný a teď, jo, teď se zeptám na klíčky, to je taky téma, co z toho hotelu. Jedny, dvoje, troje? Hele, měli jsme každý jedny náhradní a ty jsme si přehodili. Jasně. Kdyby náhodou. Chápu. Nevím, jestli to je dobrý řešení, ale... A poschovávaný, předpokládám. Jo, jasně. Vazelína, někde prostě bůh. Vazelína. No to dělají to. Vazelína, bůh, to je zase jiný téma. To měl můj táta od Žigula ve vazelíně, jak je schovaný. Jo. A můj táta byl jako hrozně pedant na to, když mi půjčoval auto, tak on mi vždycky dal limit, jo, a říkal: "Dobře, já ti toho Žigulíka půjčím, ale maximálně najedeš 60 km." Takže zbytek si tlačil. No ne, ty vole, já jsem najel stovku a pak jsem přijel domů, hodil jsem tady někde na skládce za Humpolcem auto na špalky, dal jsem zpátečku a on to odčítal u Žigula, že jo. Takže já jsem projebal 5 litrů v benzínu, ale fotr byl spokojený, protože na tachometru to ukazoval, že jsem najel 60 kiláků. Hezky. Takže jsem to dělal. To vidíš, to byla tvrdá škola tenkrát. Ale dokázal a zase jsem si příště dokázal půjčil, si poradit. Zase jsem si půjčil Žigula. No. A byl hodnej syn. Byl jsem hodnej syn. Hele, dáme si písničku, témat je strašně moc, já jenom poprosím lidi. Hele, tady nám někdo píše, tak to na to rychle odpovíme. Bopa, zdarec, Vojto, bojí se na cestách něčeho? Byly situace, kdy jsi si lidově cvrknul do trenek, čemu se chceš vážně vyhnout? A já ještě k tomu přidám jedno téma. Ty, Vojto, smrděly ti nohy jako po cestě. Strašně. Tak, a to jsem chtěl slyšet. Takže teď si odpověz tady na to, co tady můžeš přečíst, pokud jsi se ztratil. Bojím se na cestách něčeho. No, jako bojím se, že by mě někdo mohl prostě připadnout nebo něco, ale to je jako, to bych nemohl vyjít na ulici, jako jo. Se strachem není asi dobrý výjíždět na takovýhle cesty. Ale já si myslím, že tady Bopa cestuje, co si pamatuju z Facebooku, že jsem viděl pár příspěvků, takže já si myslím, že on se nebojí. Takže je to v pohodě. Byly situace, kdy jsi si lidově cvrknul do trenek. Taková ta poslední kapka, jako, nebo? No ne, to je teď otázka, jako, to se stává každým, že jo, jako, jestli cvrkne do trenek, ale teď jestli je to ze strachu nebo špatný oklep. Oklep párkrát špatný byl. Takže, a to je potom blbý, jako. Takže bopíku oklepnout, jo, to je pořádně v základ, ano, oklep. Ano, tak. Pak si prdneme dvoudecku a po dvoudece si dáme něco od Genesis a my si tady zatím vypijem, co ty na to? Jdem na to.
dvou decka. Novinky a tipy až do dna. Člověče, ty jsi populární, víš o tom? Ne. Tady na obrazovce zase Popa píše, že neměl, že měl na mysli strach, jako víš, jako jestli jsi zcvrnkl. Strach, ne oklep. No vidíš to, no. Takže ale člověče... dejme stranou oklepy a strach, ale ještě píše, Vojto, smekám, že si pamatuješ i mé cestování naprosto bezvýznamné proti tvým cestám. Ale tak jako žádný cesty nejsou bezvýznamné, nebo jako to je prostě cestujeme proto, aby jsme se někam podívali, ne jenom proto, aby jsme byli nejlepší, aby jsme o tom natočili film a měli co nejvíc followerů. No ale je spousta pozorů, který dojedou z Brna do Prahy a udělali o tom jako hodinový záznam na tak YouTube. Tak ale to je drsná cesta, že jo, to musíš uznat. No, jako, to je drsná cesta a na jako... YouTube prostě to má najednou. No jasně, no tak každý dneska chce být influencer a já taky. YouTuber, ty chceš být taky? Já nevím, co to je hlavně. No, ale ne. Tak nebudeme. Serem na to. Budeme normální, prostě já budu jako si hrát na moderátora, ty si hraj na toho, co jezdí po světě a vypráví mi tady něco. Tak pojď do toho Otíku. Tak hele, Otíku, jak to bylo s tou holkou, ještě jsi mi neřekl? Smrdili ti ty nohy? No smrdili strašně, no. A bavilo jí to? No já si myslím, že ne. Já mám rád ty intimní věci, jak jsi se často třeba koupal za týden? Ty vole, člověče, chceš slyšet můj rekord? No chci slyšet pravdu, ne tvůj rekord. Ne, rekord, kolik dní jsem se nekoupal? No, povídej. 12 dní. Ty bláho, to už musí být hegeš teda. Ty vole, to si potom smrdíš sám sobě, vole, to je v prdeli, jako. Ale nesmíš zastavit na té motorce, jinak prostě chcípneš. No jasně, no. Ale blbý je to, když se sejdou tíhle z tí dva nemítí v jednom stanu, vole. Jo, vy jste byli ve stanu, zaplať pámu, teď si představ, kdybyste přišli do nějaký restauračky a hodili nohy na stůl. Konec, vole. Vy jste v těch vysokých botech, no, ne? No, ty bláho, ty vole, no. A jak jsi to řešil, jako, jsi tam sypal piliny už pak ve finále, nebo co? Ale to byla taková zvláštní situace, já vůbec nevím, jak se to stalo, že jsme se tak dlouho neměli. To bylo v Iránu někde a všude bylo zavřeno, oni nás nechtěli ubytovat, protože... Jste smrděli. To bylo ono. Prostě... Já už přesně vidím tu vaši cestu, jak vy tam chudáci s tou holčinou sedíte prostě večír v tom stanu prostě a teď máš tu mapu rozendanou, tu černou fixu a teď to takhle jako kreslíš, kudy pojedete a druhý den... Ale doomdlíš. Ne, druhý den jako všechno zabalíte, vyjedete, ještě se u toho pohádáte, ty řekneš, že jeď první a po 30 kilometrech jako je hotel nebo nějaká restaurace a tam stojí frajer a říká ne, jako zavříno. Cítil jsem tě už mrvý tam, smrdíte, jejte k Achmedovi, vole. Achmed má odevřít, vole. Achmed má covid a ztratil čichu. No vidíš, a to by bylo dneska téma, jako cestovat no, vidíš to, no, do covidových zemí, jako. Takže tam se nemusíš mít. Nemusíš se mít, takže vidíte, no, že covid paráda, je k něčemu dobrý, jako. Konečně první člověk ve vysílání Bikers Rádia Doupě, který řekl, k čemu je dobrý covid. Ale k tomu mi pomohlo to víno. Jo, od Lenky Michlovský, že jo. To musíme pana Michlovskýho a slečnu paní Michlovskou. Pozdravit, Leni. Moc dobrý víno. Geniální. Chutná nám to, ale máme trošku problém tady s vedoucí podnikový prodejny, protože nám odmítá donést druhou flašku. Závodní stravování a trošku... Jo, hapruje. Jako hapruje. Není to jak o závod. Ona prostě má trošku jako nervy, že není ve vysílání, tak to znepříjemňuje i nám samozřejmě. Paní Kolombová prostě hold. Jo, teď ukazuje, zmírněte. Bavte se trošku na úrovni. Takže na úrovni. Vážený pane, byl jste někdy v nějakém veřejnoprávním rozhlase nebo televize a na co se vás tam ptali, prosím? Na samé divné otázky. Jaké například? Nebyl jsem v žádném veřejnoprávním, ale hrozně bych si to přál někdy. No to budeš, koukat, až budeš. Jakože tohle je takový ten odrazový stupínek k tomu, aby se ze mě stala hvězda, jo? Ne, tohle je odrazový stupínek, který už nikdy nezažiješ. Ale fakt ještě, jo. No tak jedině je tady, ale. Tak jo. V létě. Ale bude víno. No to je, tak mohl bych tě vzít do pořadu vysavač, ale to bys nám tady musel vyluxovat celý bistro, jako to by tě asi nebavilo. Já bych vysal všechno to víno. A to je taky dobrá myšlenka. Měli jsme minulý vysavač a tady přišel na ten počítač dotaz, proč se to nemůže nasávač? A to je dobrý, nasávač. Hele, máme tady dotaz, Michála Wagnerová, bych jí nezničil jméno. Wagnerová? To je moje kolegyně z práce. No tak vidíš, Míšo, zdravíme. V sidinách nevoněj nohy, jo? Po 12 letech i s mochomůrkama a mrtvý vše v okruhu 100 metrů. Tak to vysvětli, to jsou asi nějaký typ bot, ne? Sidy, no. Sidy Adventure. Jo? No. Kolik stojí takový botičky? Člověče dost, 8,5. A když smrdí, tak se dají podat za 2,5 na bazoši, ne? No, tak možná, když najdeš nějakýho toho fety...
Jo, tyhle ty, no. Tyhle to je tak, možná za to dávíš roboty s příběhem, že jo, samozřejmě. Tyhle kluky bych nerozebíral. A taky ne. To bys ještě mohl prodávat se spodním prádlem a to by nám Míša neposlala. To mají automaty ne v Japonsku na tohle. Jo, no jasný, tam mají spoustu věcí zajímavých. To mají automaty na všechno. Teď jsem tam viděl ty prdelky vymodelovaný, jestli jste viděl, že hit Vánoc, jako prostě zadek a ještě pod tím ten komplet a musíš to, dáš si pod stromeček a pak jedeš někde. Dobrý. To je moc hezký. No. Ať se vrátíme k tému. Pojďme k tomu cestování. No, teď se vrátíme k cestování. Kde jsi byl naposled? Já tě sleduju někde, no. Jako, ne, že bych jako tě vás doprdala, ale vidím, protože se máme jako na těch sítích. Tak si pamatuju, že jsi v loni lákal nějaký lidi do kempu někde tady prostě. To už jsi byl tady s tou současnou přítelkyní. No jasně. A super, jak to vypadá? Hlavně s ní nejezdí, prosím tě, na dva roky. A do Jižní Ameriky. Nikomu s ní nejezdí. Jižní Amerika, to je takový rozpadač vztahu, to ti no může tak potvrdit hodně lidí. Až to, budeš cítit, že už je to těsně před, tak ji pozvi do Ameriky. No, to by je to. Do Jižní. To je dobrý, to by mohl. Tak kde jste byli letos teda? Kde jsme byli? V covidu. V kempu. No jasně, my jsme jeli, to byla taková jako cesta kolem České republiky tradičně, ale jeli jsme autem. Tady jsme autem, říkám, tyjo, tak vezmeme auto tak prostě. Tak to je asi do jiného pořadu. Trošku, no, bylo takový trapný, ale bylo to super. No, nakonec z cesty kolem republiky za 14 dní jsme dojeli do Děčína vrchem, tam jsme se zasekli, už nám nezbýval čas, jeli jsme domů, no. Ale líbilo se vám to, protože jste se zasekli. No jasně. Hele, jaký jsou plány třeba teď momentálně, o čem se myslíš? Knížku ještě necháme, máme čas, ale jaký jsou plány? Plány? Člověče, plán. Máš zaměstnání? Mám zaměstnání. Dobrý? Ano. To musíš teď říct kvůli ty holčiny. Ano, samozřejmě. Mám dobrý zaměstnání. Jo. Takže jsi kde zaměstnaný? Jsem zaměstnaný v Brně v Motozemi. To je nějaký pozemní stavby, něco dělají pod zemí, jako jo? Po zemi, no. Motozem. Motozem. Co dělají, opravují silnice nebo? Ne, no tak Motozem. Jo, Motozemán myslíš? Motozemán, aha, ne, Motozem, vše pro motorkáře na jednom já místě. Já vím, no, taky jsem si trošku chtěl rejpnout. Udělal trošku reklamu. Chtěl jsem rejpnout. Samozřejmě je to skvělá práce, skvělý kolektiv. No co bys taky měl říkat, že si to poslouchají. Samý jistoty a benefity a sociální jistoty. Na, jasně. Dál. Všechno jede podle plánu. Tak si rychle zařiď karty, jestli chceš odejít tam teď. Ale mám na starosti brněnskou prodejnu, kterou jsme otevřeli před rokem, takže to ještě tak nějak všechno dáváme dohromady, pořád se tam buduje, pořád to vylepšujeme pro ty lidi, takže si myslím, že až teďka se otevře, tak zase to bude úplně jiný než na podzim, než to viděli. Lepší samozřejmě. A ty seš mezi lidma, když tam přijdou lidi? Nejsem. To je škoda, ale ne? Já mám na starosti běh jako kdyby té prodejny, takže spousta té práce v pozadí, kterou... Dobře, ale tak jak moje představa. Přijdu jako úplný tajtrlík, který si koupil nějakou motorku cestovatelskou, třeba Varadero, je to jedno jakou, přijedu před Motozem, no. A říkám si, kurva, tady dělá nějaký ten Lavický, jak budu tu Ameriku s tou kočkou taky s někým a teď jezdí. Ten by mi mohl poradit, co si mám koupit za čochty. Prostě přijdeš na kasu, řekneš, zavolejte mi prosím vás pana vedoucího. No a oni řeknou, pane vedoucí, prosím vás. A nakráčím. No, o tom to je? No, jasně. To samozřejmě poradíme, není problém. Vezměte si tohle. Já tomu naprosto rozumím. Tamhle je kasa, můžete zaplatit. Jsem taky přijede, vždycky někdo do doupěte a chce mluvit se mnou a pak zjistím, že chce kafe, že jo. A protože umíš nejlíp, že? No, protože umíš nejlíp, protože jsem barista, že jo? Ivánek, který vlastně se do dneška, Ivánku, znovu ti to říkám, do dneska ses nenaučil dělat kafe, tak se starý o to rádio, neser se do kafe, jestli tě můžu poprosit, jo? A ty jsi za barista spíš. Ale teď sleduj ten počítač tady nahoře, tady během 10 vteřin vyjede zpráva Ivánek a buď to tam bude nějaký znak nebo nějaká šílená věc. Jako. Tak jedeme dál, takže přijde, zavolá si tě a co mu doporučíš? Co bys doporučil člověku, který poprvé v životě se rozhodne do Jižní Ameriky? Strašně těžký. Já můžu radit jenom z toho sortimentu, co tam máme, který samozřejmě pokrývá jenom nějakou část toho trhu. Jo, záleží, jaký ten člověk má finanční možnosti, jak chce jezdit, musí vědět prostě, jak jezdí, kde jezdí. Neexistuje stejně jako motorka, neexistuje univerzální oblečení. Jo, takže musí člověk vědět, jestli jezdí v teple, v zimě. Jo, těžko se vybírá takhle. Musím si s tím člověkem jako kdyby trošku popovídat, zjistit, jaký má potřeby. No ale to si myslím, že je potřeby. Základ. Protože kdyby nezavolali od té pokladny pana vedoucího, tak může narazit na blanku plecitou a tam mu to tak znepříjemní, řekne, že už tam nikdy nepřijde do toho obchodu. To může tak se stát, ale my si zakládáme na tom, že ten náš personál je prostě proškolený, jo. Ví, co lidi potřebují, všechno to jsou motorkáři víceméně, více či méně, takže by jsou schopní člověkovi fundovaně poradit, máme školení různý a tak dál. Tady vidím práce v odvětví moto by mohla být docela překážka v cestování, ne?
Přeci jen je taková práce nejaktivnější v sezóně, nebrátí tě to v cestování. No jasně, to je přesně ono. No. Ale to jsou ty tvoje rozhodnutí, tak teď chceš práci, tak asi nikam nepojedeš. Přesně. A až pojedeš, tak holt už neřekneš, přátelé, buď mě pustíte na půl roku a pak mě vemete naspátek, nebo adie. No, tak takhle úplně, jako kdyby rezolutně bych to asi neříkal, ale máme nějakou domluvu. Napsanou dohodu, jako jo. Přesně tak, že mimo sezónu prostě je to pro mě jako kdyby volnější k tomu cestování. Jo, v sezóně nemůžu nikam, to prostě jsem pořád za barem, za pultem a snažím se prostě ovlivňovat chod té prodejny. Potom, když je září, prostě leden, typicky úplně naprosto nejsuší měsíc asi v motoodvětví pro všechny, asi i pro vás. A tam je ta moje možnost se jet někam podívat prostě. Pracuješ i v sobotu? Pracoval jsem v sobotu, ale už bych nerad prostě tam trávil 6 dnů v týdnu, ale jak jsme to rozbíhali, jako kdyby tu prodejnu, to bylo nutné. No tak jasně, to bylo v době, kdy jsi třeba nepotřeboval cestovat, ale protože vím, že jsi týpek, který prostě někde pořád tomu prdelí musí hýbat, tak asi těžko budeš pracovat v sobotu, že jo? No, a snažím se to zařídit tak, abych tam nemusel už v sobotu být. Hele, já se ještě vrátím, protože ty lidi určitě ty tvoje věci hltají, budou hltat i knížku, o který se tady pobavíme. Já se vrátím krátce k jedné věci. Když Jižní Amerika, tak jak to funguje? Ty tam pošleš motorky kontejnerem, takže každý jede na svý, nebo tam narentuješ? Hele, tam se to láme v podstatě v nějakých 3 týdnech toho pobytu, kde je lepší si tam dovést vlastní motorku, než si ji tam... Jako finančně. Ano, finančně, než si ji tam půjčit. Protože ty motorky, o kterých my se bavíme, když si tam půjčíš 12 bavoráka, tak to stojí $180 na den. Jo, což máš 4-4,5 tisíce, si dobře počítám. Když si to vynásobíš krát 30, tak se dostaneš na cenu vlastně celého toho zájezdu. A ten, za transport? Ten měsíc. Ten transport stojí zhruba kolem 50 tisíc. A kdo to vozí? Vozí to specializované firmy, které my si najímáme, které mají všechno to zázemí, dokážou to vyclít z Evropské unie, dokážou to tam přepravit, dokážou všechny tady tyhle vlastně celní náležitosti za nás vyřešit. Takže pro nás je to mnohem jednodušší tím, že my si zaplatíme službu. A tomu člověkovi dáme prostě opravdu to, že ten člověk před odezdem odevzdá motorku a v té Jižní Americe si ji jenom takhle zvezme. Jo, nemusí vůbec nic řešit, nemusí tam 3 týdny někde lítat po portu, jestli mu tu motorku dají nebo ne. A navíc jede na svý. A navíc jede na svý, přesně tak. A jak je to s náplněma? Musí jít prázdná nebo? Ne, mělo, samozřejmě ano, je to, nesmí tam být benzín, ale to se kontroluje, když tam něco někde zbyde na dně, jo, nikdo do toho nekouká baterkou. Ty zákony jsou, jako na tu přepravu jsou vcelku striktní, nebo ty předpisy. Nesměly by tam být oleje, nesmí tam být baterky, všechno je to nebezpečný náklad. U nás, nebo u té firmy, co my máme poptanou, ze kterou jsme to dělali, tak oleje zůstávají tam i baterky, i když jsou odpojeny. Jo, mají to ošéfovaný nějak, věřím jim, jako by, že to mají legálně udělaný. Co to je za firmu, jako? Jsou to ty Poláci, jako, který jsme se jsou to Poláci, jasně. Jsou jako pintli, že opravdu přijedete a motorky tam jsou? Tihle naši, ano. Jo, tak super. To dvakrát se nám to povedlo, že opravdu jsme přijeli, ty motorky už tam byly třeba týden, byly opravdu v místnosti, ve skladu, v nějaké hale, všech 15 vedle sebe prostě, my jsme jenom přijeli, zapojili jsme baterky, člověk si tam dá ještě našroubuje plexy a může hnedka odjíždět ten den. Ivánek píše, což je náš jako technický ředitel, už nás zablokovali i lidožrouti na Papánová Gvina a v Brně. Vole. No tak to je prdel. Lidožrouti v Brně. Rozluč se s divákama v Brně. No, tak. A my si popovídáme ještě o jedných zásadných věcích. Ty vlastně měl jednou při tom cestování, si pamatuju, jsi mi tady vyprával takovou vtipnou příhodu. Já dám na obrazovku toho človíčka, který ti spravil náladu před tvým odjezdem a měl by si divákům říct, jak to probíhalo a vůbec jak to celý vzniklo. To je překvapení pro mě teďka. jo, ježíš, mistr. Mistr, to bylo úplně skvělý. To jsem bydlel v Praze ještě, to je nějaký rok 2014 nebo 15. I ta motorka je zajímavá teda. To je Bavorák 650 X-Challenge. Jasně. A toho jsem se původně chtěl vydat kolem světa. A pak jsem zjistil, že to asi nebude to pravý ořechový, tak jsem si koupil zase zpátky tu 1150. Tohle je v Butovicích, v nákupním centru. A já jsem se s ním minul v takových těch jezdících dveřích. Jo, tak jak se to točí do kolečka,
tak on šel takhle nastrojený z nákupu a já jsem za ním vyběhl ven a říkám, mistře, mohu se s vámi vyfotit? O, jasně, není problém, ale tak natočíme dokonce i video. Máme krásný video, kdy on říká, miláčkové, užijte si prostě cestu, je to fantastický a dělá tam ty svoje trrr a tak. A jako hrozně rád na to vzpomínám, jako jo. Fantastický, energický člověk. A ještě bys měl pro lidi, kteří jsou momentálně připojeni jenom přes rádio, říct, kdo to byl. Byl to mistr Dan Nekonečný. Dan Nekonečný. Budíš mu sláva veliká. No přesně, ten tam musí točit teďka ty černošky, vole, a jiskry lítají a lvy, ty vole. No, takže super, takže pojďme dál. Jsme vypnutí v Brně, Papua Nová Guinea, ještě spousta dalších jihoafrických zemí, ne jihoafrických, jihoamerických. A já tady nandám další fotku a ty bys mohl říct, odkud to je, co to je, proč je. To je. Podívej se na to, já jsem se vyštrachal na tebe. Ty vado, to jsi vyštrachal hustý věci. To je normálně, ještě jeli to úplně. To je moje stará motorka, bude první 1150. Ale ty jsi tam hodně mladý, ale. No, to říkám, jeli to, ty vole. To je na cestě do Umala v Gruzii. S kým? S Honzou Navrátilem, jsme spolu takhle jezdili a vlastně pořád jezdíme na motorkách. A toho by si mohl taky pozvat, ten projel celou Jižní a Severní Ameriku. Po tomhle pořadu mi dáš seznám. Normálně seznám, já myslím, že budeme mít plno do července. Jo. Teď jsme v půlce května. No, to byla jedna taková z prvních větších cest, no, Gruzie, nějakých kolik, 25, 26 dní. A na dvou motorkách takhle spolu se kolem Černého moře, to se ještě dalo na Krym jet. Bo hezký moc, no. To byla jedna z takových fakt těch jako úplně první. To nevypadá jako komfortní cesta teda. No, je to šotolina, nějakých 75 kilometrů, takhle jen úplně po kopcích, fakt nádherná cesta, jako jo. Vojtíku, uděláme minutu ticha, nebo co chceš povídat dál? Minutu ticha, no, tady se povídám. Já mám otázek, ty bys měl se zeptat. No, ale já mám nabito. Ty bys se mohl taky zeptat něco mě. Třeba. Kde jsi sehnal tak hezký sluchátka? To nesmím říct, ale. A rohlík nechceš? Ne. Nebo něco ostřejšího? Ne. Takže posloucháte Bikers Radio Doupě, mým hostem je Vojtěch Lavický, jak vidíte v titulku. Motorkář, dobrodruh a cestovatel. Proč jsem tam dal dobrodruh, nevíš? To jsou moje titulky. No, já nevím, proč jsem tam dal, cestovatel a motorkář. No tak cestovatel, jasný, motorkář seš snad, ne? Já jsem ovladač motocyklu, točič heftem, držeč fotoaparátu, mačkač spouště. Umíš si spravit něco na motorce? Moc ne. Jak to řešíš teda? No jako buď to do toho nějak jako něco, anebo... Jak je vůbec možný, že člověk, který si neumí dotáhnout plynový lanko, objede celý svět? Ale to je zase jako inspirace Igorem, jako on říkal, že si neumí spravit na motorce nic a proto jezdíme na BMW, protože se nekazí, že? Mně se líbilo minulé, jak říkal, že kdyby byla občanská válka všade, kde je, a i tam v té zemi, kde má motorku, tak tam veme vrtulník a za poslední prachy tam také pro tu motorku šáhne, veme ji a veme ji naspátek, protože říká, že jim ji tam nenechá. No jasně, já už jsem na tom stejně, já tu motorku neprodám v životě. A 400 tisíc pej není nic na té motorce, ne to? No, já mám nějakých 175, málo ještě prostě. Ale věřím, že to taky dá. A co řešíš u takovýhle motorky jako zásadního? Ale je to celku složitý stroj, jako jo, je to opravdu vrchol nějakého německého inženýrství. Takže... A rok výroby? 2005, úplně ten poslední ročník, to znamená posilovač brzd, ABS, takový ty věci, co se jako kdyby opravdu jako kazej prej na té motorce. A mě to zatím všechno funguje z nějakého důvodu. Hele, Bopík ti tady normálně jako bombarduje. Píše, že chápe, že nad 3 týdny je lepší do Jižní Ameriky přepravit svůj motocykl, ale jak s pojištěním a jak řešíš technické problémy. Chile na 3 měsíce půjčovna spoustu věcí vyřešila. No jasně, 3 týdny je lepší, než přepravit svou moto. Jak pojištění? No pojištění. Zdravotní anebo povinný ručení třeba. Osvoboje. Jo. Povinný ručení se dá koupit na 3 měsíce, třeba na 4 státy, jo. Máme kontakty na ty americký, prostě třeba argentinskou pojišťovnu jsme poptali, už jsme měli nějaký kontakt a zařídili jsme pojištění, které platí Chile, Argentina, Peru, Bolívie. Jo, na 3 měsíce stalo to nějakých, já nevím, 2000 korun. To je jako kdyby povinný ručení naše, jako kdyby obdoba. Zdravotní pojištění, no, tak to si každý udělá, to asi není co řešit, jako to poptáš pojišťovně, to je v klidu. Co tam se ptá, ale jak řešíte technické problémy, no? Ale záleží jaký. Jaký přijdou. Vlastně některý díly si vezeš sebou, některý ne. V té Jižní Americe jezdí... Co třeba gumy? Gumy, tak na 3 týdny, na měsíc máš jedny gumy, to nepotřebuješ. Jako jezdí Igor ověšený vždycky těma mitaskama. Není proč asi, jako to
ty gumy najedeš 12 000 km klidně, že jo, na nějakých mitaskách třeba, jo, takže není potřeba jako vést. Já bych se vrátil ještě, protože jak jsi říkal, jsi cestoval s tou holčinou skoro 2 roky, jak tam se řeší potom to vyvázání tady z toho šimla úřednického, protože ty musíš vlastně pokračovat sociálním a zdravotním a to si myslím, že bude asi větší oříšek než celý cestování po Jižní Americe. Jako. Nemusíš pokračovat. Nemusíš. Ne, sociálně si platit nemusíš, jo? Jasně. To a zdravotní si v podstatě taky platit nemusíš, když doložíš, že si platíš zdravotní pojištění cestovní. Takže my jsme si třeba zaplatili na rok zdravotní pojištění. Částka? Částka vychází 26 tisíc na rok asi, jo. Po 30 tisíc. Nicméně to pořád to stejný, jako kdyby splatil tady, jo? Takže máš úplně jinou zdravotní kartu nebo pořád? Nemáš samou? Žádnou. Máš jako kdyby smlouvu, že jo. Máš jak když si zařídíš na týden na lyže prostě zdravotní pojištění. A když se potom něco stane, tak předložíš tuhle smlouvu. Jasně. A musíš to vykešovat a pak zpětně to z nich dostávat, nebo jak to funguje? Stalo se ti to někdy? To jsme neřešili úplně, ale myslím si, že to tak je, že ty to vykešuješ a potom ti to pojišťovna proplatí. A ty tam máš nějakou linku, na kterou zavoláš a oni tam samozřejmě ti poskytnou. A tam se ozve. Dovolili jste se do naší pojišťovny? Momentálně není nikdo přítomný, zavolejte prosím v pondělí. Jo, vydržte nám na lince. A ono je pátek, no, a ty máš zlomenou nohu někde v poušti, že? To miluju, to měl kámoš, jeli jsme nahoře a říkal, že má nový auto a ono nám zamrzlo, jo? Renault Trafic nebo něco takového, já už nevím, co to bylo, prostě nějaká dodávka. A přišli jsme k tomu autu a teď jako prostě na skle centimetr ledu a tak když jsme to všechno jakoby voškrabali, tak mu říkal na startu. No ne na startu, protože zamrzla nafta, že jo. A to jsme se ještě ptali týden předtím tady u benzínové pumpy, jestli tam je nějaký aditiv. Jasně, že jo, to máte do minus 20. Všechno prostě stvrdlo, prostě filtr, všechno. A on říkal, klid, hoši, klid, zavoláme asistenční službu, přijede jiný auto a odveze vás. No tak přesně tohle to, že jo, dobrý den, dovolili jste se na asistenční službu. Budeme zítra ráno jako. Těšíme se na váš rozhovor. Přesně tak, no. Takhle to nefunguje. Máš tam mají překladatele kolikrát prostě a tak, takže oni ti pomůžou. Podle toho, co máš té smlouvy samozřejmě, jo. Vojto, 21, 24, 42 vteřin, dáme písničku, nějaký vtipný jingle, mě baví jingly. Máme Petra Slunceho, který to vyrábí a ten je fakt v tom jako moc dobrý. Já to nás, ať to slyším taky, že? No, to já musím se rozloučit, já to udělám, neboj se. Ale pak ještě máme jedno téma, připomeň mi Dakar. Dakar, ano. A tvoje knížka. Moje knížka. Bez toho nemůžeme skončit naše vysílání. Takže pojďme to teda vyzkoušet, abys to slyšel i ty. Já to musím vypnout mikrofony a dáme si jaký. Počkej, koukneme něco vtipného. Ježkovi oči už byly, Just for you nebylo. Dáme, mám hlad s mým kamarádem Angličanem. Ahoj, já mám strašný hlad. A co tady máte? Ne, tak jako jestli si myslíš, že děláme fish and chips, tak to seš na omilu, kamaráde. My děláme hermelín v bramboráku, kvalitní polivky a prostě domácí českou kuchyni, takže sorry. To sní výborně. Tak jestli si něco dáš, tak mazej k baru a tam si to objednej. Tak jo, už jdu. Ahoj. Tady Igor Brezovár a Martin Písařík. Tentokrát vás výjimečně nezdravíme z Afriky. Nebo z Iráku. Ale z motorkářského Doupěte. Z Humpolce, kde popijeme vínko. A vy posloucháte Bikers Radio Doupě a doufáme, že se dobře bavíte. Poslouchejte na sál. Tak slyšel, že se tady scházejí poměrně dobrý cestovatele, že jo? Jasně, samozřejmě. Mezi ně považuji i tebe. Dobrá společnost cestovatelů. Tady máš dotaz. Karel Křiváček. Aha. Zřejmě nechytil začátek a chtěl by se dozvědět, co tě vůbec nakoplo k tomu cestování? Hele, já úplně nevím, jak na to odpovědět, ale vzpomínám si na takový příběh, co jsem řekl ve 4. třídě. To je taková hrozná halus, jo? Paní učitelka se nás tenkrát ptala jako, a Vítíšku, a čím bys chtěl být, až vyrosteš? A já jsem prostě za sebe vysypal, já bych chtěl být cestovatel. To se fakt stalo a já vůbec nevím, kde jsem na to přišel. A potom jsem se jí šel o přestávce omluvit, že bych chtěl být řidič autobusu, jako, a ona mě pochválila, že teda Vojtišku, to jsi dobře vybral, jako jo, to je super. Já ti blahopřeju, a až budeš řidič autobusu, tak přijdeš do našeho pořadu, doufám. Já se tady budu zastavovat, jako vždycky, no. Zastávka. Bystrou telefonní budky. Tak. Vystoupil si půl hodiny pauza. Vůbec nevím, proč jsem to řekl. A kdy to teda začalo, ten vůbec první výlet byl kam? Ale tak první výlety, no tak jako vždycky jsme jezdili, že? Po Čechách, na hory, různě do zahraničí, Slovinsko na hory třeba, tak, všechno pěšky,
autama, autobusama a tak dál. To nespomínám si, kde to úplně přesně začalo, ale na těch motorkách to začalo s nějakýma prvníma většíma motorkama, jak jsme jeli do Alp třeba, jo, pak, jak jsem říkal, tady tohle, třeba ten Wales, jo, pak začaly ty Balkány a tak dál, a furt se to prodlužovalo, furt jsem si říkal nabalit ještě nějaký další země a ještě víc a ještě dál, ale jako nepovažuji se jako za nějakýho cestovatele, jako pořád si myslím, že... Co ovládáš za řeči? Řeči, tyjo. Češtinu, no, dobře, slabě, ale... slabě, jako jo, slabě. Máš tam ty voly, prý tady... Jo, maminka říká... Psala maminka, prý ta speciální linku, že prý za každým slovem řečeš vola, ale to máš jak... Můj táta, jo, to je to samý, ten... Promiň, mami, jako jo, promiň, já se omlouvám. Tati taky se omlouvám. No, já nejsem jako úplně takový zprosťák, jsem, no, dobře. Ne, tohle rádio jako motorkářský, no, je potom přetlučený, já mám teď problémy trošku s taťkou, minule jsme tady měli Igora Brzovara a Martina Písaříka v tomhle pořadu a on mi volal druhý den, že už se na to dívat nebude, že to byla samá kunda. A já jsem mu nebyl schopný vysvětlit, že v Senegalu nebo v nějaký té zemi prostě jsou... Vesnice, každá vesnice se jmenuje Kunda, Igor tady s Martinem o tom mluvil, jakože Sere Kunda, Neni Kunda, Malá Kunda a No Kunda. A prostě no, jsme si o tom asi 10 minut povídali a táta říkal, no to já už to v životě nebo to uvědom si, že jsi jako v rádiu. Jako. A tak jsem jako pak tady měl někoho dalšího a nandal jsem si tu čepici, kterou mám z toho důvodu, že vlastička mě ostřelala pěknou bliznu tady jako na straně, protože jak je ten covid, tak nejsou ty holičky, takže já jsem tady nějakou placku, říkám, budu muset chodit v té čepici, než to doroste, takže je to imidžovka. Imidžovka. A táta se díval a druhý den mi říká, musel jsem to po 10 minutách vypnout, protože jsem se nemohl dívat na tu tvoji trapnou, roztrhanou čepici, s kterou bych nikam nevylez ani 5 metrů před barák. A to ještě nevíš, že máš tepláky pod tím stolem a není to vidět, že? No, tak to není štěstí, takže tati... Jako... Čepici má stejně, a jako ti chci, že tohle to není jako chyba čepice, to je image, to se prodává tak. A navíc ty sluchátka má jenom jako atrapu, že jo? Ty bys taky měl omluvit tý mamince, mimochodem, jestli nás sleduje. Já jsem se omluvil. Jo? Ale ty jsi mi skočil do řeči. Já bych to udělal ještě jednou. Promiň, maminku. Tak pořád. Já už budu slušný. Chlapeček, Vojtíček. Vojtíček. Tak, no. Vojto, koukni na obrazovku a komentuj si to sám. Bolívie. To už tam není dneska tohleto, ne? Salar de Uyuni, ne, je to tam pořád, jo, akorát to... ten nápis je už nabarvený pár let. Aha. A my jsme ho takhle chytli těsně předtím, než ho nabarvili. Největší solná pla na světě, rozloha nějakých, ježišmane, kecal bych, 10 000 metrů čtverečních, něco takovýho. A je to jako docela zážitek potom jet, zkoušel jsem maximálku, 160 s kuframa. Jsi, aerodynamika letící cíl, jo. Dobrý dobrodruh teda. Ne, ale je to super, prostě máš bílou pláň a můžeš jet kam chceš, že jo, vůbec se nemusíš ničemu vyhýbat a můžeš jet prostě 10 minut a pořád jedeš, jako jo. A prostě jedeš a narazíš na tohle najednou, jo? No, to je hnedka na začátku. Na začátku. To je na začátku, tam jsou takový vlajky ještě, zajímavý, že tam není ta česká, někdo ji tam žere, prostě vydrží tam maximálně vždycky měsíc, už vím asi o 5 lidech, který tam pověsili českou vlajku. A nikdy tam nevydržela. My jsme ji tam viděli, jako jo, jsme se na něj podepsali prostě a za měsíc tam byl někdo za 14 dní, nějaký Čech, který jsme zrovna sledovali nějak, nebo jsme byli v kontaktu a říkal, ty vole, ta česká vlajka už tady není, u které jste se fotili, že jo. No, ale podobná s Chilskou, tak možná Bolívie a Chile, oni spolu válčili dřív, že jo, celý to severní Chile, že jo, bylo dřív Bolívie, tak možná to žerou oni, no. Tak jo, takže máme žrouty vlajek, jako. Vlajkožrouti, no. Vlajkožrouti, nejnebezpečnější. No. Nejnebezpečnější. Žijou na salaru, jako. Salaru. No. Co to žere? No vlajky. Vás ne, teta. Ano, vlajky, ano. No počkej, ale dotaz. Jaký? Karel. Karel, kde hodíš Karla? No poslední. Měl bych dotaz. No tak si ho přečti. Jak se Vojta dostal k cestování? Nebo co ho nakoplo? No, to je právě to, co nebylo ještě, co mě nakoplo. No. Aha. A my jsme to nedořekli. Nenakoplo mě asi nic. No, nevím. Počkej, to ne, nakopla tě to tvoje přítelkyně, ne? Když jste se vrátili. No to až jsme se vrátili. A to už jako nebylo. Ne, tak to nebylo nakopnutí k cestování. A pojďme dál. No já nemůžu, protože já přeskáču do řeček a končím tady s tím rozhovorem. To si vyřešíte potom. Si odpovídej sám. Nic, ne, sranda. Je čas zmínit tvoji knížku. Jo, už končíme? Nekončíme, ale na závěr přijdou pecky, tak teď bychom měli mluvit trošku vážně o knížce. Kniha. Jak vznikala, proč vznikala, jaký je fázi, kde si ji můžou to lidi koupit. Jo, hele. Udělej si trošku promo.
promo. A kupte si knihu, je fakt dobrá. A která kamera je zapnutá, abych to řekl do záběru? Ta jediná. Ta jediná. přišel za mnou v roce 2019, vlastně dva roky zpátky to je teďka, na festivalu, tenkrát Go a Region Tour v Brně, Marcel Nekvinda, což je nakladatel, nebo majitel, nebo ředitel nakladatelství Jota v brněnskýho, který má na kontě strašně moc slavných titulů, jako Honzelka, Zikmund a tak dál. A říká, hele, nechceš napsat knížku? A já jsem byl v takové dobré náladě asi tak, jak teď. A říká, jasně, napíšu. Zítra to tam máš. Hele, není problém, jako jo. Pak ale jsem, to už je pak závazný, když tohle řekneš. No právě no, já jsem ho tolikrát proklel, jako jo. Já jsem říkal, ty seš takovej debil prostě. Jako, ne, je to strašná hokna. A potom, co jsem napsal bakalářku a diplomku, jsem řekl, že v životě knihu nenapíšu, takže tohle je po třetí a naposled, možná. A psal jsem ji dva roky, teď je dopsaná, už je skorekturovaná, už je hotová sazba, obálka, prostě všechno a je v tiskárně. 10. března vychází. Víš, v který tiskárně? Vím, v který tiskárně. V brněnský? Ne, někde mimo Brno to je. Někde nevíš, takže název neznáš. Název neznám, je to někde napsaný v té knížce, to tam je, ale neznám přesně, to ti neznám. Náklad? Náklad 3 až 5 tisíc asi. S pevnou vazbou kniha? S pevnou vazbou, ano. Tak má to i číslo, má to všechno. To bude řacha. Je to formát 16x23, to znamená nějaká A5. Je tam strašně moc fotek, což za což jsem rád, protože si myslím, že ty fotky k tomu jako hodně patří a já moc psát neumím, spíš si věřím s těma fotkama. Je tam hodně historických faktů různých, nebo hodně historických, no takový boxíčky jako vysvětlení prostě. Počet jo. Stran? Počet stran je skoro 400. Ty blď, je to tlustá kniha. To je sranda teda. Je to tlustá kniha. No, bude k dostání ve všech knihkupectvích dobrých. Od kdy? Od toho 10. bych řekl. Jo. No, řekněme v březnu. A kdyby ji nechtěl někdo kupovat v knihkupectví, co má udělat? A kdyby někdo nechtěl kupovat v knihkupectví, tak na moji stránku Nomadist Adventures, nebo Nomadist jenom to najdete, dávám tam příspěvky, jak ta knížka vypadá, je tam ukázka z knížky, je tam ten přebal vyobrazený a tak dál. A buď to je tam e-mail, anebo je tam odkaz na takový předobjednávkový formulář, kde si člověk vybere, jestli to chce na dobírku, zásilkovnou prostě a tak dál. A je tam číslo účtu a takovýhle všechny věci, jako kdyby co to. Může se tam člověk hlavně vybrat věnování mou vlastní rukou, to v knihkupectví nekoupí, že jo? Tak já předpokládám, že jsi natolik slavný, že potom v tom knihkupectví si tě pozvou. Budeš tam sedět prostě s tou propiskou a dobrý den, pane Lavický, já bych tak prosil. Víš, jak chodí takový ty lidi, kteří vůbec tu knížku nepotřebují. Samozřejmě, ale stará babička prostě. No, ale tu propisku potom ukradnu, že jo? To je klasika, bylo, jako. To už tady bylo. Taková česká klasika, jako jo. Takže knížka, v jakém nákladu jsi říkal, že bude 3 až 5 tisíc jsem zase, jako je to možný? Jo, tak mi to řekli. Ty máš dobrýho vydavatele teda v dnešní době. Tak jo, ta je dobrý vydavatel. Já nevím, jako kdyby přesný to číslo, nepídil jsem se potom ještě, ale zeptám se, ale říkali, že asi tak jako tak nějak 3 až 5 tisíc. A teď bombonek nakonec, bombonek. Cena? Cena je maloobchodní stanovená na 448 korun, za to prodávám i já, nebo vlastně tak nějak trošičku. Podívej okolo. Se doleva, příznivá zpráva. Příznivá zpráva. Jsou tady dvě příznivé zprávy. Podle toho, jak se děvčata snějou, tak asi odepsala maminka na ty voly. A ne, a přišla vedoucí podnikový prodejny a přinesla víno. Takže možná, ale možná v reklamní jenom přestávce dostaneme víno. Možná jenom pro personál, a ne pro nás. Já mám to tady těžký. Uvidíme, no. Jsme na suchu, jako. Hele, tak když jsme na suchu, tak si dáme krásný jingle, který se jmenuje Ty jsi idiot. A potom si dáme písničku. A potom budeme pokračovat ještě v našem rozjetém krásném večírku. No, pojďme na to. Čau Pítře, je pravda, že v Anglii motorky mají plyn na levý straně? Are you an idiot? Já? Já to jenom slyšel. You shouldn't believe everything you hear. Hi, all bikers. We're happy that you're listening to us. You can also join us on Facebook. Přátelé, máme vás rádi, píšete nám jako vaše ty. Teď krásný pozdrav Milan Prustoměrský, zdravím Milanku, že však na tebe taky přijde čas. Zdravím do Doupěte a křes knížky bude teda kde a kdy, Vojtíčku.
Milan, zdraví Milana a Vojty teda asi taky. Tak já si teda taky zdravím Milana a Milana. Milana. Tak, tak. Jinak kdo by nevěděl, co tohle je za týpka, Milan Prostoměřský, řekni jim, co to je za frajera. Co je čeká v tomhle pořadu zase tady? Ale to je nějaký loser, ne? Úplně jako... Já nevím, přijde nějakým tom vraku projel kus nějaký... No právě, velký, jako hele, stará motorka, nevím, sebemrskač. Sebemrskač. Ne, projel na staré motorce Kanadu. Já si myslím, že to si zaslouží obdiv. To, proto bude hostem pořadu Vysavač anebo Dvoudecka, já teď nevím přesně. Nasávač. Když to bude, promiň, Milane, když to bude Vysavač, tak já to změním na nasávač, aby si to užil. Jo, tak to si pustí Milanka, no. Tak a ty jsi tady, ještě tady píšu nějaký kluci, tak. Že jestli nakopnutí, že jsi to tady jako vysvětlil, že u nich třeba nakopnutí došlo tím, že si dali nějaký vínko nebo pivko, asi došlo k nějaký sásce nebo nějaký k mužské česti. A vyrazili po třech letech, ne, já blbnu, vyrazili po třech do Chorvatska na Java 20. Ve třech. Sebemrskači. Jsi taky sebemrskači. No, ale asi, pozor, jak se jmenuje takový ten slovenský chlapec? Já už si, Marek Slobodník. Jo, no, už jsem s ním v kontaktu. No, super. Jako chce přijet, ale říkal, že máme ty covidové hranice, ale hrozně se těší. Zdravíme ho. Jo, to bude fajn, to jsou taky borci. Já mám strašně rád. Mě nakopla asi žádná mužská čest, říkám, a tak nějak odmala prostě jsme tak nějak jezdili všude, že jo. Ale ty jsi říkal o toho Igora, že tam by trošku hrál hlavní. Ale ten Igor, to. Ano, ten Igor hrál tu roli právě... Igore, ahoj, jestli nás posloucháš. Čau Igore, nebo vidíš? Seš to ty za to můžeš, že jsem prostě vyrazil i do toho světa. Víš, že kolikrát jsem se tě na to ptal, ty vole, jak můžu vyrazit a co? A ty jsi mě furt říkal, ty vole, jsi ajťák, můžeš dělat odkudkoliv, ne? Tak vyraz, jako, to je úplně jednoduchý. A ono to nakonec pak asi jednoduchý bylo, jako jo, protože Igor byl taková ta hnací síla prostě, který jsem viděl, že to jde. A hlavně Pavel Suchý na jave kolem světa. Mm-hmm. Jo, prostě ten mi ukázal tu Jižní Ameriku, kterou prostě jsem dřív třeba neznal. To je ten, jak jezdil základně, zásadně podle těch papírových map, mám pocit. Přesně tak, ano. A já jsem hltal ty jeho cestopisy, které na motorkářích byly prostě. Žádná navigace, nic, prostě rozbal to tam. Jo. Tam je Oman, tak jedu tam. No jasně, severka, tyvo, asi, a prostě jedu, jako jo. Takže tyhle vlastně dva borci opravdu jako mě ovlivnili dost, jo, a samozřejmě prostě jsem odebíral motorůd a tak dál, to nevím, si můžu říkat reklamu. Můžeš říkat, co chceš, protože jsou naši kamarádi. No, tak perfektní. Takže v tom motorůdu prostě jsem si přečetl tenkrát, kamarád Petr Svoboda tady z Brna říká, já jsem byl v Tadžikistánu, říkám, ty vole, tak tam chci taky, že jo. No tak jsem tam prostě vyrazil, že jo. A spojil jsi se s ním nebo jenom? No jasně, tak on bydlí vzdušnou čarou kilometr ode mě, jako, aha, jo, byl perfektní úplně. A tenkrát jsem neznal nikoho jiného, kdo na tom Pamíru byl. Jo, to bylo rok 2013 a já jsem tam byl v roce 2014. A to tam moc lidí, jako kdyby tenkrát nejezdilo, tak jsme kecali, já jsem vůbec netušil, do čeho jdu. Pro mě to byla prostě jako kdyby neznámá země, ty vole, si říkám, tam lezou lidi po stromech prostě. Jel jsi sám? Jel jsem tenkrát s nějakým borcem, s Tomášem, jsme se dali dohromady na internetu. Jo, to bylo takový prostě, tenkrát na vrc kamarád nemohl jet, se kterým jsme byli v té Gruzii. Tak jsem to vyhodil na internet, jeli jsme dva takhle. Jo, to je taky odvaha, jet s někým, koho v životě neviděl třeba. A jo, tak jako tenkrát jsem byl asi mladý, naivní. Tak klaplo to aspoň. Jo, hele, klaplo to docela. Tak super. Klaplo super. To, jo. Ty, já si vzpomínám, vy jste tady vlastně se sešli naposled, co jsem vás viděl v té větší skupině, dělali jste tu přednášku. Tak jste sem přijeli, všichni měli jste stejný trika a ty jsi říkal, že zakládáš nějaký nový projekt. Nechceš si tady o tom něco popovídat, jako udělat takový promo? No, je to krásný projekt, který si myslím, že by byl v celku jako ne ojedinělej úplně, ale byl by jeden z mála. A doba tomu nepřeje. A doba tomu opravdu hodně nepřeje. Chtěli jsme s klukama založit prostě motorkářskou cestovku, protože dohromady ty kluci, který jsem dal dohromady, máme projekty opravdu celý svět, však všechny je znáš. A můžeš to potvrdit, že prostě bychom dělali zájezdy opravdu do celého světa a doba tomu opravdu prostě nepřeje, ale snažím se pořád to, ten projekt nějak držet při životě, nějak ho ještě v budoucnu oživit. Jo? A rád bych zmínil, že na konci června, jestli můžu, tak 26. 27. pátek, sobota, neděle budeme dělat takový cestovatelský setkání, tam se s většinou těch kluků můžou diváci potkat. Bude to plný setkání, plný přednášek, bude to jak o motorkách, tak o autech, o tuk-tucích, prostě sraz motorizovaných cestovatelů jménem Cestovar. Bude to v Lomu Srní, sledujte moje facebookové stránky, tam prostě hodíme nějaký promo, nějakou událost na to, aby se to nezaspali nebo neminuli. Jak je daleko Srní od Doupěte? Srní od Doupěte? Od Doupěte? Doupěte? Doupěte.
Dupete? Tak povídej. 20 kilometrů? To se dělá strandu, já. Kde to je? Hlinsko? No tak to je víc. Nicméně by bylo vtipný, kdybyste sem přijeli třeba aspoň na kafe, ne? No to určitě přijedem. Jo? No, a nebo vy přivezete kafe nám? No, nebo řízky? Vlastně? Co? Určitě ne, tak tam ne, to tak ředitelka nesouhlasí, no. Bohužel, no, tak si necháme poslat po řízky třeba. Blbá nálada tam jako v tom týmu vedle. Zajímě tam k něčemu došlo závěr. Ne, tak oni to ještě stopořej, jako to bude v pohodě, oni nám fadě, jako to bude dobrý. Cože to? No jako, my říkáme na volejbalu, jakože stopoř to ještě, jo, jako je prostě, tak, víš, jako super, energie trošku, super, ne, super, super, ale myslím, super. Jako nic prostýho, jako. Hele, 21.50, musíme tam fláknout jako palbu a teď si vymysli, s čím se rozloučíš se svýma posluchačema. Jestli nás poslouchá Milo, což se obávám, že ne, bylo by to hrozně super, protože Milo je teď v Japonsku, v Hakubě, jestli se nemýlím. V Hakubě? Kde si pořídil po svém životním rozhodnutí chatičku a bere tam fréry jako buď z Austrálie nebo z České republiky na pobyty a vozí je, protože to je moje srdcovka ve freestylovém sněhu, protože tam v té oblasti je nejkrásnější sníh na světě, taky tam probíhaly olympijské hry, že jo? Nejlepší prašan, přesně nejlepší tak. Prašan, viděli jsme spoustu videí. Ovšem Milo trošku zaostává v té komunikaci s námi teď poslední dobou. Tak nevím, kdybys nás Milo náhodou viděl, tak tě zdravíme a byli bychom strašně rádi, kdybys nám napsal tady na ty stránky naše, že nás vidíš. To by byla úplná jako pecka, ale spíš si myslím, že tam máš nějakou frajerku na pokoji a že vůbec tě nezajímá, že vysílá nějaký Bikers Radio. Internety jsou všemocný, ale cesta do Japonska dlouhá. To jo, než to tam doběhne, víš. 30 vteřin minimálně aspoň. No tak to vydržíme. To vydržíme. Tak Milo čau a napiš nám. Jako, Tak jdeme na to, dáme si zase jinglíka, pak si dáme písničku od Chicken Food a zbyde nám nějakých 5 minut do konce, tak ty si myslíš, čím se rozloučíš s těma svýma, čím se rozloučíš s těma svýma posluchačema. Bikers Radio Hole. Bikers to Bikers. Dvoudecka. Každý čtvrtek od 8 večer pohodička u vína. Tak, Vojtík dostal spoustu dalších jako dotazů. Rychle, protože máme posledních 5 minut. Dotaz, tak dobře. Tady si je najdi, protože to je ze stránky motorkářský doupě, protože, jak jsem říkal, my vidíme jenom Bikers Radio Doupě a teď přišla vlastnička a říkala, to máte spoustu dotazů na motorkářský doupě, že nereagujete. Reaguj rychle. Tak, reaguj rychle. Čti si tak, to. Jiří Mikin Mikulík. Ahoj Jirko, zdravím tě do Ivančic. Manželku, děti a tak dál. Co bych si pořídil za mašinu, kdybych neměl GS? Triumph Scrambler třeba. Ohromně krásná motorka. To jdeme další. Vlastička. Moc ti to sluší, děkuji. Aha, to je vlastně ta komunikace z naší. To je tak z pozadí tady, no. Otázka, co bys chtěl vidět úplně nejvíc při cestování v země, místa a tak dál? Chtěl bych se hrozně podívat do Spojených států, prostě tak nějak jako vidím, že to je hrozně rozmanitá krajina. Chtěl bych se hrozně podívat do Číny, chtěl bych se hrozně podívat do Nepálu, do Himalájí, prostě ty hory mě úplně strašně moc berou. No, chtěl bych se podívat už i do té Afriky, protože mě naladil zase Igor s těma kundama. No pardon, bavíme se o vesnici. Bavíme se o vesnici. Mami, vesnice. Vesnice. Serekunda, Nadakunda, Nenikunda, Nokunda. A Kundam Kunda. Prostě jsou vesnice. Tak. No a to je všechno, že jo? Zdare z Doupěta, ať už je sezóna, sakra. No ty vole, ať už je kurva sezóna. Ta už tady, přátelé... Další místo si neříkám vole, jako jo? Přátelé, v Doupěti sezóna nikdy neskončila ještě. Protože jsme odevřeli loni okýnko, my jsme netušili jsme, že se překleneme do dalšího roku a okýnko bude fungovat, ale my jsme nikdy nezavřeli. Takže my jsme přejmenovali bistro u telefonní budky na bistro u nás. Jediné omezení, které máme, je, že když sem přijde někdo ze psem, tak se nám tady epidemiologická situace změní na pes 2, pak na pes 3 a když je to 4, tak už jsme trošku nervózní. Venku tak, je 5 a tady 4. Pojďme dál, rychle. Nemáme čas. Pojďme, už tam žádný nebyl. Rychle se na něco ptej. Tak, bomby nakonec. Kolik věříš? Kolik nevěříš?
Kolik měříš? Kolik měřím? 189, vážím 96 kg, jsem strašně vyžranej. Je, tady ještě byla ještě nějaká ta hláška od tvé přítelkyně, že jí volala ségra, že by chtěla knížku s věnováním a k tomu ty smradlavý ponožky. Ano, ponožky, ano. Jsem mi vyhodil ty smradlavý. Ale ségra se chtěla něco zeptat a nezeptala se na nic, takže bohužel. No, takže bohužel ségro, neodpovím ti na nic. Přátelé, dokonce zbývají 2 minuty a to bývá vždycky jako na konci strašný drama. Prosím tě, já si udělám ještě vlastní promo, tyjo. Dělej. Stránky Nomadist Adventures na Instagramu, Nomadist Adventures, prostě z 26. přijďte na setkání cestovar, je to už 3. ročník, bude to strašně nabitý, bude to tentokrát hrozně fajn. V Lomu Srní dá se tam koupat, ty vole, perfektní víkend, jako. Kdyby se s náma chtěli do Jižní Ameriky, možná se nám podaří založit cestovku, covid tomu nepřeje, kdyby ne, tak si to uděláme prostě sami, zaplatíte nám nějaký průvodcovský poplatek, prostě můžeme se vyrazit třeba do Peru nebo do Kolumbie, jo, Pablo na tripu, na výletě jako kdyby, nebo cokoliv. Tyhle, řekl jsem všechno, já si myslím, že určitě jo, zastavte se za mnou do motozemě, mám tam vystavenou tu motorku, na kterou jsem jel kolem světa, pěkně ji vypigluju, aby byla hezky čistá, ani kousek bahna prostě a fajn triko. Dík. Jo, díky. Se mi jako mě nikdo nepochvál, podívej. Máš hezký triko. Přátelé, to je náš postoj ke covidu, jo? Nasrat na covid, jako prostě... Yes. Tak, Vojto. Dár. Díky moc. Taky děkuju. Jako vždy to byla srdcovka. Rád tě uvidíme i tady s tou tvojí přítelkyní. Za to může paní Michlovská. Jo. Lenko. Lenko, dík. Zdravíme všechny posluchače. Sledujte naše stránky, sledujte, teď si zase udělám promo já. Moje stránky. Stahujte aplikace, kdo nemáte. A pozor, po Vojtovi přichází další SO David Matásek příští týden. A po něm přijde pan Matuška, který a to bude velký, to možná přijde. To bude velký. Pozdrav Mirelu. A zas už tady máme z dálky jako to, co se tady nesmí dělat. Pozdravy, Vlastička, pozdravy Mirelu. Takže Mirelko, ahoj. Ale ty by ses mohl vždycky zeptat, jestli jak je Kraus, ne? Show na Krause. Je tady Vlastička? Jo, ano, tak můžeme. Tak, přátelé, to bylo poslední, co jste od nás slyšeli. Přepínáme na automat, dáme si ještě jednou ten vtipný jingle, kdy jsem francouzštinářku poslal, kam patří. Takže mějte se fajn a pak skutečně přijde ta čau. Kapela Chicken Food, kterou Zdar. Jsem trošku zanedbal. Ahoj! Salut, c'est motorkářské doupě Pour le biker? Držu bu a pojď a nezdržuj to. A kvá? Kvákej si kde chceš.